Castlevania 3 Drákulova kletba z NESu je hra, kterou jdu právě hrát. Bude to poprvé, co hraju pořádně nějakou Castlevania, protože jsem to nikdy pořádně nehrál. Maximálně jsem to vyzkoušel a to bylo celý, takže o tom nic nevím. No, grafika zatím teda počkat. Mám nastavený obraz, doufám, že jo. Já to teďka nezjistím, jestli nějak oříznutý. Podíváme se na nějaký intro, jestli tady je, není. Možná potom. Něco se děje. Jo, je tady nějaký příběh. V Evropě během 15. století žil člověk jménem Drákula. Zkoušel kouzlení. A něco na světě bojoval se zlem, nebo dělal zlo, teď nevím. No, jestli to nemůžu ani pauznout. Měnil různý státy. Jak se řekne stát jinak? Jako země. Měnil různý země. A nakonec, nevím, nějaká rodina se tady vyjevila a začala ho zabíjet. Což se určitě nestalo, teda tam píšou určitě něco jiného. Začali se ho bát, superhumanský, superlidský schopnosti měl. Ale kdo? Nějaký Trevor, já to nestíhám, tady má být pauza. Ale počkat, jenom nějakou... Možná mám pauzu v emulátoru, no, jenže nevím, v NESu. A to už je stejně pozdě. A co tohle jako? Prázdný okýnko? Znova prázdný okýnka? Došel film nebo co? Už pojede od začátku zase, jo? Asi nepojede. Pojede. No, takže, dobrý. A ještě mě zajímalo, jestli já jsem ten Drákula nebo co jsem. Opening? Nechci. Co je ten kříž opening, jako když dám do nějaký strany? Ne. To je asi začátek. No. Takže se podepíšu, takže to asi bude nějaká nemoc rychlá hra. Co to je? Ježišimaria, už začínají problémy. Protože když se podepisu na začátku, tak to znamená, protože dám... Aha, jsem mačkal špatný tlačítko. Jsem mačkal druhý tlačítko, tím se to maže. Ať jsem kde jsem, takže... Rot... Vejdu se tam, vejdu. Já nevím, jestli jsem to dořek. Když se zapisuju na začátku, tak je to většinou nějaká další hra. Kdybych musel začínat furt od začátku, tak bych se furt musel zapisovat a to se často nedělá. A tady další nějaký začátek. To bylo celý. Tak já mám nějaký růžový bičík. Můžu skákat. Furt stejně. Ale počkat, myslím, že když se rozeběhnu, tak on skočí vejš. Ne, tak to bylo asi v jiném díle. Ne, jsem to rozsekal. Něco dostanu. Mám kouli ostatou. Tohle jde rozbíje, to vím. Mám nože. Tak a ty si nějak musí házet. Moment. Já nevím zase tu pauzu. Já se musím podívat, jak se to ovládá. Ovládání. Dvě tlačítka jenom. A mezerník. Mezerník je select. Enter start. Aha, takže se to bude... Zmizní. Takže se to bude ovládat nějak speciálně. Třeba když držím... Nic, když skáču, to je blbost, abych házel nože, když máčknu oboje. Já neumím házet nože. To je zajímavé. No, uvidíme. Uvidíme později. Srdíčko, myslím, tady není životnost. Tady je srdíčko. No, to bych taky rád viděl, co tady je. Já chci po těch schodech nahoru. Jak se leze po schodech, sakra? Hele, hodil jsem to. Jak jsem to udělal? Držím nahoru a zmáčknu. A,
Takže vlezu k prvnímu schodu a dám nahoru. A on leze. Srdíčka, co to může být? Možná, když jim mám 100, tak mi to dá životnost. Ale je to dobrý, zatím se mi to líbí, že tady můžu klidně čekat a nic mě tady nezabíjí. Vlastně jsem ještě nepotkal žádného nepřítele. Teď se zase zlepším, jo, nebo co? Zdá se mi, že mám delší provaz. Takže vrátit už se nemůžu. A první nepřítel. Lebzoun. Ta grafika je teda dost hrubá. Já tady sotva jsem si všimnul, že jsou tady ty růžové svíce. Jo, počkat, musím na první schod a dát nahoru. Můžu zastavit? Můžu. Ne, já jsem nechtěl tam. Tak, můžu ji vrátit. No, tak je to dobrý. Ale je tady zase ta blbá věc, já nemůžu ve skoku. Ve skoku nemůžu chodit, se hejbat. Já můžu skočit šikmo, to jo. Ale když dám zpátky, tak on doletí furt tím směrem. A nebo když skočím rovně a dám do strany, tak nemůžu se hnout. To bude komplikace, to už vím dopředu. No ta grafika je teda, to vypadá skoro jako když je zkažená. A to takhle vůbec vypadá. Není to nějaká konverze z, já nevím, z čeho. Ne, co to? Tam číhal, přijde ještě. Že bych ho přetáhl koulí přes hlavu. Ne, přijde, srap jeden. Jsou dneska nepřátelé. Prostě, no, klasický zaměstnanec, že jo. Odkroutí si svoje a zdár, už ho nic nezajímá, že já tady furt žiju. Že by mě mohl klidně zabíjet. No. A tamhle já ho vidím. Číhá tam. Takhle bych ho mohl přetáhnout. Ne, on jde dolů. Aha, ještě jsem si vzpomněl. Nic mi nedal. Tady je další. No, dal aspoň srdce. To je zase neviditelná svíčka, tam mi něco dala, ale už nevím co, protože to nebylo... Myslím si, že tady díra, oni jsou tady schody. Tam nedošáhnu. Ale horší je, že je to na čas. Kdyby tam ten čas nebyl, to byl divný pád. Hele, co to je? Takže já dám nahoru a zmáčknu. Vohýnek. Můžu házet vohýnky, a kolik jich mám? Aha, to jsou ty srdce. Můžu schořet o vlastní vohýnek. Sakra. Musím načasovat správně. Velký srdce, to chci. Pád z vejšky mě nezabíjí. No moc těch srdcí mi to nedalo, asi 5. Jsem čekal aspoň 10. Tak. Tady. Co to? O, ne! On po mně hází kosti. A hlavně mi skočil na hlavu. Já jsem chtěl se podívat sem, jestli to jde. Samozřejmě nejde. No už mám 2 čárky. Ubraný. To hází skrz podlahu. No. Házíš to do vzduchu, máš blbý. Mě neohrozí. Mohl jsem ho zkusit spálit. Ono mi to zmizlo. Jak já to tady, nějaký prachy tam byly, nějaký pytel, to už jsem si jednou sebral. No pojď, pojď nahoru. Ne, můžu takhle spadnout? Nemůžu. No co s tebou mám dělat? No, skočit ti na hlavu, ještě uteče, ne? Tamhle nahoře, mně dojde čas, já to vím, já se tady kochám. No jo, velký srdce. Tamhle se mám dostat jak. A tam totiž chci, tam bude určitě život nebo něco takového. Můžu jít dál, nemůžu. No, hodil jsem tam vohýnek. Nějaká tajná chodba, nebo se tam někudy horem dostanu, že tam spadnu. To nevím, jak bych se tam měl dostat teda. Nevadí. Co je tohle za propadlo? Je to nějaký výtah? Co má být? Nevím. Prostě průhledná podlaha. Tohle to doufám, že bude brzo konec, protože já nechci cípnout na čas. Proč tam ten čas dávají? Když to ničemu nevadí, jau. To je ta? Skameňující hlava. Ze soubojů titánů.
No a jsem byl na žebříku, který vypadá jako schody a nemohl jsem skákat. Což teda nevím, jestli je pravda, to musím ještě vyzkoušet. Dole jsou ale věci. A tady jsou taky věci. Nechci ještě tam. Já nemůžu zpátky. Můžu, abych to mohl ještě vyžrat, ale... Radši ne, ale tady je zase nějaká další část. Problikám dveřma. Novej nepřítel. A já můžu mlátit i ze sedě. Nebude vás tady nekonečno, že ne? Nechcete tu hru takhle zkazit. Chtějí. Asi chtějí. To tak vypadá. Hele, sekerka, co to má znamenat? Hodíme sekeru? Ježiš, co to je za speciální hod? Dobrý. Takže zombíku je evidentně nekonečno. To bylo těsný, tebe si ještě zabiju. Všechny jednou ranou. O, teď jsem sebral nějaký kříž, který tady všechno pozabíjel. Takže já Drákula nebudu, to bych asi kříže nebral. Pytel peněz. Jo, to jsou jenom body. Sakra. Co to je? Kudy se tam mám dostat? A tam chci? Můžu to rozseknout? Můžu. Prachy? Ne, já o ně přijdu. No, je po nich. No, tady bych měl jít asi zase horem. Co to je tohleto? Za dětko bábu? Co děláš? Za divný chmaty? No, už mi dochází čas. No, už je to tady. Ježiši, Mariau. 7 sekund, ještě dojdu aspoň sem. 5 sekund. Nebo nějaký boss, ne? Tam je něco speciálního, nějaká bedínka. A druhá. Ne, to jsou hroby, aha. No, proč tam dávají čas? Ježíš, oni mi sebrali kouli. Už jí mám, ale na krátkým laně. Tohle bude problém, já tady chci všechno sežrat. No, úplně zbytečně samozřejmě. To znamená, že tady mám... Teď se má hrozně spěchat dopředu. Ne, tady takhle vyžírat jednotlivé věcičky. Můžu jako nekonečně... Jo, já mám ty sadíčka vlastně. Škoda, jsem se tady chtěl házet. A jo, to už jsem věděl, že lezu do smrti, že jo, když už jsem vyskočil, už jsem to nemohl zastavit. Půjdu sem nahoru, i když to vypadá zbytečně. Tamhle dole něco je. Co to je? Tohleto. Nic. Co tenhle ten klobouk? Já to věděl, že to něco je. To není klobouk, to je štít. To je boss. Hodím kudlu. Vyhážu do něj kudly. Jau! No co tady mám dělat? Vyházej to. No to kreje. Mám dlouhý špagát. Už je tu hej, aha. A myslel, že tam na mě ještě něco zkouší. Nic mi nedal. Dal nějakou kouli. Prošel jsem hřbitovem. A jdu někam dál. Jdu jako na ten most, nebo od toho mostu? Asi od toho mostu bych řekl. Když jsem prošel tím hřbitovem, že jo. To je jasný, takže jdu nějakýma skálama, jo, nebo co to je. Ježíš, já už hraju. Jo, počkat, já si můžu vybrat, kam půjdu. Tak to já chci sem, do věže. Do těch skal nechci. Nebo co to je. Ajajaj, to asi nebyl dobrý nápad. Šílená grafika, zeleno-modrý schody. Stěny a všechno. Teda nevím úplně. Růžový zdi. Ne, jak to rychle mizí. Co je tohle? Jaký hodiny? To použiju a zastavím čas, ne? Schválně zkusíme. Čekat, až bude příhodná chvíle, aby mi to k něčemu bylo. Teď. Jo. Tak,
jsem ho sesmažil. A takhle si budu moct zastavit bose, jo. No mi to určitě sebralo 50 srdíček, mám 3. Ale ne, já jsem je vyházel těma nožema. A tady stejně seberu pak nějakou úplně... Jau... Úplnou byl bost. No neseberu, takže já to nemám teďka už, no. Tak už to nemusím hlídat, abych si nevzal nic jiného. Se chytře sám otočil a šel po schodek dál, já jsem vůbec se neotáčel. Hele, už to mám zase. A dobrý. Tak jsou nějaký bodáky. No, takže do... už vím, že jsem sem neměl chodit, protože tady můžu krásně spadnout dolů. Já si ho zastavím takhle. Sice úplně nereálně sebou fláknu. No, každopádně je po mně, no. To by se mi v horách asi nestalo. Takže teď dávám jenom nahoru, on se otočí a jde, ale tohle chci sežrat. No, tohle je zrovna vymakaný. Ježiši, znova! Já jsem chtěl jít na ty schody dolů a sebrat si ten bonus tam. Proč? Nechci to. Tak mi dej lano. Kolik mám připojení? Nevím. Každopádně tady zabijím víc já sám sebe, než oni mě. Zatím teda. Tak, mám stopáka. Schválně si mi to žere jedno srdíčko. Ne, žere mi to 5. Já jsem si říkal, že to bude zlý. Mi to zalítlo za obraz. Ani nemůžu úplně na konec obrazu, můžu jenom sem. Tak a teďka žádný chození na schody. Já když chci na schody, musím jít nahoru nebo dolů, ne do strany. To neznamená, že bych slez po těch schodech dolů. To znamená, že spadnu. Musím nahoru šipku a on leze po schodech. Tohle otáčecí kolo se mi moc nelíbí. Mám takový pocit, že budou chtít, abych po něm chodil, ale to snad ne. Tak vymakaný to zase nebude snad. Tak já musím dojít úplně někam nahoru, tam bude nějaký boss, který mě schodí dolů a bude klid. No, tamhle bude nějaká speciální věc, kterou si ani nevemu. Prachy, jo. To si nevemu teda, nebudu riskovat. No, tak co zabiju tady, no. Proč bych riskoval tam, když se můžu zabít potom hned? No. Ty schody jsou no můj největší nepřítel zatím. No, to netrefím, jasně, budeme se tady skákat. Tak, a nebudu to tady stopovat, nechám si to... Úplně zbytečně si to nechám, protože se stejně ničeho nedožiju. Nebo si těsně před bosem vemu nějakou jinou věc. Tady budou prachy, 400 mi to dá, všechno znám už na spaměť. Nebo 100, jo. To jsem neznal. Mně to neskočilo. Pane bože. Já jsem asi zakys. Jak to, že mi to neskočilo? Když jsem normálně mačkal. Kdyby to skočilo aspoň blbě a on to neskočilo vůbec. Takhle by to nešlo. Kouli mám, tak je to dobrý. Jsem sebral tak bravurně rychle, že jsem si to ani nevšiml. A teď laskavě skákej, když to chci. Takže nahoru, držet nahoru, on tam i dokonce dojde k tomu. Když jsem tady před tím a dám nahoru, tak on tam dojde. K těm schodům, sám se na ně nasaje. Tam nepůjdu. Tak, jsem zapomněl, že tady jsem měl dávat pozor. Zase tady to nějak blbě skáče, nebo co to má znamenat? Se můžu připojovat asi nekonečně krát, no tak to se dál nedostanu. Tam je nějaký zádrhel. Je to možný? Jasně jsem viděl, že to normálně tam skáče, ale neskočilo mi to.
Ještě jsem si říkal, asi jsem blbě máčknul předtím, tak teďka tomu budu věřit. No, a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Přitom já bych správně měl spadnout na ty schody a zůstat na nich. Jenže ne, tady jsou schody děravý. Nemusíš 400. Sem nejdu. Tak a tady. To je určitě tím, že ten schod je v té plošince. Ne, to je tím, že tady mám šuter nad hlavou, tady nemůžu skákat. Tady můžu, aha. No. Tak můžu pokračovat, že už jsem to vyvěštil. A tady hlavou projdu klidně nahoru. Ale, a tady můžu skákat, co to je? Jaký divný pravidla, tady můžu normálně skákat přes hlavou do zdi. A tam dole jsem nemohl. Jak to? Co to má znamenat tohleto? Nejsou prachy, ty nechci. Tak a teď se hlavně nezabít. Já se bojím tohleto přeskočit. A to nemám natrénovaný. No tak to bylo těsný. Bojinky. Vyskočím a hodím, hojínek. Ježišmarja, jsem se lek. Tak on mi tam nales. Ači tady nebudu blbnout. Normálně ho udělám a je klid. Tak. Tady tomu hodím oheň na hlavu. Tak pojď, konečně to využiju. To sejmulo, radši do toho nepolezu. Já jsem ještě nevyzkoumal, jestli mě to zabíjí taky nebo ne. Radši to zkoumat nebudu. Zas nějaká díra. Nemám to rád. To určitě úplně jednoduchý, ale mě to tak vyděsilo. No, pokračuju dál. Doufám, že jsou tady nějaký checkpointy, co to je. Jaký kývadlo. To bude určitě zlý. Tam nemůžu, musím sem. Můžu se skrčit? Můžu. A sakra. Mám zničit, nebo co? Já jsem tady skončil. Hodím tam ohýnek. Ne, já na to mám nalíst. Aha, bych se dostal na druhou stranu. No, teda. Nevypadalo to, že bych tam došáhl, ale... Nacuclo mě to. Ježíš, další. Co ta šílená muzika u toho? A je. Nějaký kostlivec s mečem. Vypadá dost jako agilně. Já to věděl, že na ty vozubený kola budu muset líst. A sakra. Ježíš, ti tady někdo řeže karboflexem venku. Asi budu muset zavřít okno. No, že ono mě to veze. Ale pak mě to tam zadrhne tím zubákem. Co je zase tohle za kolo? Kam jsem to vlez? Proč jsem nešel do hezkých hor, kde by se nic nedělo? Tady se zase tohle točí, ale nevím, na kterou stranu to nejde poznat. Tady z té jednoduché animace. Aha, ono mě to neposouvá. Já jsem se bál, že mě to bude posouvat tam, kam se to otáčí. No, zabiju na dálku, když je tady takhle v pasti. Takže tohle je bezpečný. Můžu jít nahoru. Lebza, pryč. No, tato mě bude chtít zabít. Bude chtít zabít všechny, ale... A jich tam nekonečno, že jo? Asi jo. Jsem sem, nahoru, rychle pryč, odsaď, dokud... Ať už nechodí lebzy někam, kde nejsou. Tady stačí blbě načasovat majznutí. A hned mě hryzne. Tak tady je zase tohleto vozubený kolo. Mělo být celkem v pohodě. Ne, asi ne, asi ne. Zabít. Zabít. A tohle si teda vemu, když už jsem tady. Zabít. Ne. Pryč. Zabít. Pryč. A jsem ještě nevyzkoušel, jestli ze schodů můžu skákat.
pryč, honem, honem, stihni to. No dobrý, tady už tam nebudou. Co je tohle? Tohle nemá ani odzubený ko... No už je to má, aha. Takže... Změnila se tady barva. Ano, jsem přesně čekal, jestli tam praštím do hlavy, jenže já se bojím jí tamhle dál dolů. Panebože, já musím zavřít to okno. Je, ale jsem si malým. Já bych se nezabil vlastně, ale radši skočím. A když já půjdu takhle sem a teď skočím, aha. Jsem se bál, že mě to vcucne dolů, ale nevcuclo. No teď, když budu zavírat okno, což trvá asi tak půl vteřiny, tak o to budu mít méně času. A, ne, a dojde mi čas. Pryč, lebza. No, tady už ne. Jsem se tomu vyhnul, bravurně. No, co je tohle to za blbý nepřítele? No, zabíjejte mě, jasně. No, schoď dolů. Pryč, tady s nima nebudu párat. Budu tak daleko pryč, až tam nebudou. No, tady budou všude, furt. Mám životnosti na rozdávání, to je sice hezký, nemůžu skákat ze schodu. Aspoň ne, když chodím. Teď to vyzkouším opravdu. No nevyzkouším, oni tady budou otravovat. Co to mělo být? To byl podvod. No, jasný podvod. Tak, tohle už bych zvládal. Že já teďka nemám nic. Teď tady budu čekat, až vyleze nějaká levza. No, ale bych si to možná ani nevzal. Je tam další provaz, který je vždycky asi na začátku, aby když umřu, tak abych si ho mohl vzít. Neměl to zase tak těžký. Lebzi, co kdybych je úplně ignoroval? Že na těch kolech nejdu ignorovat. Jsem zničil kostku. Budou asi jenom nějaký, nemůžu to tady zkoumat teďka, jestli jdou všechny, to což asi nejdou teda, to je jasný. Pane bože, no tak tohle je teda, tohle je zlý, opravdu. Tak zase od začátku. Já se chci vrátit, chci jít do hor. No sakra, už mám smůlu. No, tak skákat tady nejde. Když jsem na schodech, tak jsem v bezpečí. Sám před sebou nemůžu spadnout. Žádným způsobem. No, že je tam blbě udělaný to, že když nalejzám, respektive vlastně nenalejzám, tak propadnu těma schodema. No, tohle si nemusím vůbec ani šetřit, protože tady ztratím ještě tak 350 životů. A mi to za chvíli napíše. No to je tak zlý. No to vypadá, ten schod, který tam je. Tamhle, jak jsem skákal. Že ještě na něj vlastně můžu jít a až z něj skočit pryč, ale nemůžu. Já jak vlezu na ten schod, tak spadám dolů hned. To byla nějaká blbost, že jo? No, srdce. Takže znova, tady nebudu si nic brát, na to kašlu, já chci nějaký normální level a ne tohleto. Ještě by se mi hodil delší provaz, ale to je stejně na prd. Počkat, zkusíme. Hele, delší provaz, já už tam nemůžu. Ježíši Maria, zrovna to, kde je delší provaz, si nevemu. Ale už mě to v broušení štve. Tak. A má zavřenou kůšnu. Tak teďka mám další provaz. Jsem mohl mít ještě další. Jsem mohl mít třetí upgrade. No a tady zase ten stupínek, jo. Stoupni si na to, hráči. Spadneš a budeš znova. Nahoru. Tady je kostlivec. Zabiju. Všechno vymetu.
se nebudu bát. Hlavní je se nebát. Tady bych se ještě mohl nacvičit, kdy padám dolů. Můžu mít nohu venku. Dokonce na palec druhý nohy můžu mít venku. No, pak padám. To je celkem dobrý. Tady to se taky brát nebudu. Potřebuji se dostat rychle tam, kde jsem byl. A ještě dál. Zajímavý, jak je tady udělané to animování té tyče, na kterým nebo provazu, nebo co to je, na kterým se to houpe. A jdu dál. A tady jsem neskončil ještě, já jsem ještě dál, že jo. Mám takový pocit, tady můžu spadnout, já jsem tady nepadal a zkusíme to. Vypadá to, že schody tam dělali zbytečně. Tak. Já to nějak kloužu divně. Není dobrý, jak to vede tam dolů úplně. Co je tohleto, nedám to. Velký srdíčko, dobře, asi to vemu teda. Když stejně ho nevyužiju, že jo, zase spáchám sebevraždu, ani jsem se nepodíval, když umřu, jestli mi to vynuluje ty srdce, nebo sebere, nebo co. Mám jich 21. No, teď tady začnou lebzy určitě. No jo, bohužel mám pravdu. Jedním tahem jsem ani nekoukal, kam jsem skákal, srdíčko tam nechávám, hlavně, že mizím, mám ještě plnou životnost, už ne. Já jsem je zastavil, jsem ani nechtěl, jsem chtěl jenom líst nahoru po schodech a k tomu jsem chtěl zmáchnout, což je přesně ten chmat, kterým se tady vyvolává speciálka. Tady umírám, tak si to budu aspoň sbírat. Aspoň, že mě neskazujou z těch schodů. To by bylo úplně hrozný. Kdyby mě schodili do smrti dolů a bylo by. Tak, teďka docházím tam, kde jsem končil. Já tady nechcípnu ani na to, že by mi došla životnost. Nebo ani, aby mi došel, já jsem tam byl. A ani, aby mi došel čas, já tady prostě spadnu dolů. Tady to šlo rozbít. Proč já musím všechno zkoušet? Nešlo asi. Bych asi už nevyskočil, kdyby to šlo. A dá to, že ne. Zase jsem chtěl skočit na schody. Kdybych tady tak dlouho neblbnul, tak bych si pamatoval, že na schody se neskáče. Oni mě ještě obarvejí po každý jinou barvou. Abych si myslel, že je to něco jiného. No a tady jsem někde skončil. No, takhle jsem na to chtěl nalíst, ale mě to nepustilo. A tady to šlo zničit, už si to pamatuju. Nevím proč teda. Asi abych líp padal dolů. No, možná mi to tam zaražil hlavou. No, nevadí, že mě zabiješ na schodech. Já jdu prostě. Jsem nezastavitelný. Jdu zabít Drákulu, nebo co to tady vymýšlím. Nebo ho jdu odkledbit. No, tohle na to se nedá pořádně nalíst, co to je. Zatímco v prvním levelu to bylo parádní, že jsem nemusel nikam spěchat. Nepřátel tam bylo koneční množství, tak tady je to přesně naopak. Už jsem zase chtěl skočit na ty schody. Jsem zvyklý z jiných her, že vidím schody, tak neskočím, že bych tam byl rychlejš. No a tady se to, tak by to teda nebyla asi smrt, no ale... Jinde kousek dál by to smrt byla už. To nevadí, klidně do mě zobej, že jo, mně je to jedno, protože já se tady stejně zabiju dobrovolně sám, tady vůbec nemusí být tyhle ty. Tak takhle skočím. Tady vylezu nahoru a tam se teprve zabiju. Tak, hezky, aby to bylo pořádná vejška, abych to měl jistý. Už se to skoro stalo.
ale to bylo ještě moc brzo. Je kousíček tady, opravdu musím stát na jedné noze. Krátkej provaz ještě. Au. No a tady, to je ono, tady jsem vždycky chcíp. No tak já nevím, co tady mám dělat. Může mi to někdo vysvětlit, tohleto, co to jako je. Ještě jednou, jestli tam zase zařvu, tak to dávám znova a jdu do hor. To je nejlepší vždycky. Dojít někam ve hře, nakonec, a tam úplně trapně jedním skokem umři. Teď chci 3 upgradey, už zase nevím, kde byly. Už ani nevím, kolik jsem jich sebral. Jo, jenom jeden. Tady nebude. Tam jsou prachy, tady jsou taky prachy. Tady nevím, co je. Bude asi srdce. No jo. Tak, tamhle taky. Tady je upgrade. Jo. Takže mám delší lano. No, to by asi řetěz teda, no. No to bylo, tady jsou prachy. Tam to bylo určitě srdíčko, co jsem zebral, ani jsem to neviděl. Flaška. Tady můžu zabít na dálku, jelikož na něj došáhnu. No, tohle je taky srdce, ale myslím velký. Ne. Já bych chtěl moc, to bylo asi jinde. Tohle sejmu, tady je. To asi nestínu, stihl jsem to, asi jo. Až umřu, což bude za chvíli, tak se musím podívat, jestli mi to bere ty srdce. Pořád ještě to nevím. A tady něco, tak dobře, rozbiju srdce, jdu pryč. Jo, takže tady, lehká věc, která vypadá těžce. Tam vypadá, že se na to vůbec nedá skočit, protože měl skočit nahoru až, tak to by nešlo, ale mě, ona, ta plošinka je takhle níž. Na té kouli. Nebo na tom disku. Tak se tam dá. Tak. No a jsem zase tady. Tady můžu spadnout, to už mám nacvičený, to už vím poslepu. No tady ten jediný zajímavý nepřítel. Kostlivec, který je tam hezky tak zamknutý v pasti. Takový nepřátelé mám rád. Nějaký sedlíčko tady nemůžu nechat. Jsi v pasti, co? Nedošáhneš na mě. Podívej, já jo. Hi. Málem na mě došáh, sakra. Ale jenom málem. A už je to tady. Lebzy jsou tady. No, jsem ona vyhodil, ale teď jsem... Ani jsem nechtěl a vyzkoušel jsem to, že mě ten vohy nezabíjí. Tohle by ale mohl být upgrade. Sekera. Nemá cenu tady zkoušet nějaký taktiky, prostě jdu dál. Stejně tam nahoře spáchám sebevraždu, tak jestli tam budu mít plnou životnost nebo polovinu. To je úplně jedno. Jsem tady nějaký zaseklej. Tady to by mohl být upgrade? Ne. Možná víc upgradeů než dva nejdou a pak, když už by tam měl být třetí, tak se tam objeví něco jiného. Jak je možný, docela bych tomu věřil. A už mám půlku životnosti, už by toho mohli nechat. Tak do dveří, to je checkpoint. Problikám dveřma, objeví se zuby a jdu. Ještě pořád nepochopil úplně přesně, na jakým principu funguje to, jak jsem na těch zubech. Já jsem tam nějaký takový zmražený, divně cukatej. Moc ani nemůžu chodit. No, mě se zabije. To nebylo dobrý. No, dojem, že když skočím nějak jinak, než se mi to líbí, tak... Mě ještě nezranili. Jak to? Co se to děje? Nějaká výjimečná situace. Au. Tak oni lítají přes půl obrazu.
sejme, to už vidím. Samozřejmě, že ne. Tak jsem netrefil nic, ani on mě. No. To jsem přesně říkal, tohleto. No to je právě ten problém, že já můžu skočit jenom takhle a ne víc nebo míň. No. Tak. Když je to potom problém, tak co mám dělat? Jo, takže jsou tam jenom dva upgradey. Tady to minulý upgrade nebyl, mám takový pocit. Proč si to beru? No tak tohle bych si mohl vzít tak. Když je to při cestě, když to mám přímo před nosem, tak si to vemu. Tohle zabiju. Už je tam novej. Tak je to takový horší, že jo? Samozřejmě. Zabije. Proč tam nemůžu? Kolik mám dost životnosti? Už trošku míň. Pevně sejme. Mám takový pocit, že tohle bude zrovna ta hra, která, ta verze té hry, která není dobrá. Protože mi neříkejte. Ne, já jsem nechtěl skákat. To dopadne jako předtím. Neříkejte. Už jenom to ovládání je komplikace. Grafika příšerná. Ale to by nevadilo, že je příšerná grafika. Ale tohle to, že tady mám chodit furt dokola, kvůli tomu, že se mi nepovede skok, který nevím, jak se mi má povíst. No, tam ani nedošáhnu. Srdce si vemu. Upgrade. Kde to jsem? Já jsem někam došel. Jsem někde, kde jsem nebyl. Jak je to možný? Tam je boss. Jsem si to ani nevšiml. Jak jsem to přeskočil? Ježišmarja, já nevím. Já nejsem připraven na tohleto vůbec. Jo. Hned mě zabije tenhle, ne? To víš, že jo? To je jasný. Já jsem ještě netrefil ani jednou. Jo, takže on jde nahoru. Hodí po mě sekeru, dobře. Tady bych šel takhle, tady bych takhle... Au. Hodíš sekeru, že jo? Přímo po mně, naváděcí. Ne, skočíš mě. Do hlavy a zabiješ mě. No to si ze mě děláte srandu. To mám jít zase znova, jo. Tak teďka už věřím tomu, že to není ta dobrá hra. Ta dobrá verze. Já jsem to tady nějak zamluvil úplně ten úsek, který... Kde jsem vždycky chcípal. Já vím, že jsem tam nějak skákal přes toho zubený kolo. Ale to mi přišlo, že to bylo ještě předtím, než tam, kde jsem chcípal normálně. Asi ne? No už jsem selek, že mi schodí ještě dolů. Ještě to chybělo. To neznamená, že to má zkoušet ještě znova. No takže já sem lezu takovou cestu. Hroznou. Ztratím tady polovinu života, ještě ke všemu. Polovinu životu. A pak je tam boss, který mě dodělá. Tohle to, že by bylo ono. Asi bylo to. No jo, tohle bylo ono. Hele, lebka mě zachránila, nebo lebza, nebo hlava, nebo co to je. Lebza. No tohle bylo asi ono. Tohle jsem nemohl dělat furt. No jo. No, tady ten kostlivec, tady u toho jsem vlastně už nebyl. Mně přišel nějaký moc akční na to, že ho neznám. Nemůžu. No, to je blbý. Já teďka nemám upgrade ten. Upgrade kouli. Prachy nechci. Proč si je beru? No.
No a co tady s tím bossem? Polovina životnosti, český, ale upgrade. Srdce. Ježíš, on hází i nahoře. Jdi pryč. Jak? Ještě mě je naklepat záda. A mám dojem, že tohle je účinnější, než kdybych do něj házel ty... My máme stejně. Sípně! To je takový parchant. Je tohle to normální? Teď měl líst pod tom stropě a hodit po mně sekeru. On si sleze zabije mě. No, proč ne? No už to nechci, tady to. Tady tu věž. Naposled teda, jak jsem říkal minule naposled, no a když jsem se teda ještě připojil. No půjdu do hor. To ani nebudu. No a teďka to právě proti mně posílá celý tenhle level. A respektive ten poslední level. No, kdybych si nechal tyhle ty hodiny. To nezvládnu asi si je nechat, ale můžu to zkusit. Jestli by to na toho bose vůbec fungovalo. Protože ten level jde proti mě tím způsobem, že já musím tady hrát hrozně opatrně. V tom poslední, v té poslední části teda. Abych měl plnou životnost, nebo co nejvíc, protože jinak mě zabije boss. A on je určitě hrozně lehký ten boss. Nějaká sekera, kterou si nechci vzít určitě. No a takhle již nevím, jak na něj. A no, můžu na jeden život tam se dostat, abych měl. No to nechci právě. Abych měl tady toho stopera. Měl na začátku, v první části levelu, když tady to má tři části. Kdybych ho třeba dvakrát mohl stopnout. Sakra, já si to tady beru klidně. Ani nevím, co to je. Ne, skáču moc daleko. Co je tohle, jenom mě to zajímá, malý srdíčko, na to kašlu. Takže poslední pokus. To samozřejmě na tenhle život tam nemůžu dolít, to je o náhodě. Tam na tom kole. No a ono, když mě to kolo otočí moc dozadu, tak to je ještě dobrý, když mě otočí moc. Tak dokážu skočit zpátky. Jenže ještě do toho tam lítají ty hlavy, které můžou odkopnout pryč, schodí dolů. Minule mě teda jedna zachránila. A půjdu tentokrát po schodech. Nebudu padat. No, a když tam mě letí hlava, která by mě schodila dolů. A já nemůžu skočit na druhou stranu, abych se vrátil, abych šel tam, kam chci. Protože bych to přeskočil a spadl dolů, jako už se mi stalo. No tak jsem v pasti. Asi něco je, já to nechci to. Nechci to, jdu si proto jak pako a skáču šipkama, když se skáče tlačítky. Já nevím, co si mám, no, co na tohle mám říct. Na schvál tam dají velký srdce, aby mě to nalákalo, že jo. Měl jsem budík. Mám prdlajs. Teďka tady bude bonus, že jo. Zase srdce, tak si ho tentokrát vemu. Takhle to zhnojit. Ocem, ať si... Jau! Ty parchante. Ať si na tobě schladím. Žáhu. Dej sem hlavu, ať tě do ní majznu. No, tak. No, neví, že to jde. Já nevím, že tam dělá takový caliky, když stejně ví, jak to dopadne. No, tady už začínají lebzy. Ne, co to? Skáču někam, do nevidím. No, jsem chtěl sice máchnout. Jak mi to nevyšlo. Tady jsou nějaký bodáky, jsem ještě nevokusil. Ne, já jsem si chtěl skrčit. A on mi nalez na schody. Teď tam je podlaha. Tam byla podlaha přece.
Kolik mám životů? Nula. No jo, tak to je paráda. To tam ani nedojdu k tomu bossovi. Jednou jsem se tady zabil úplně trapně, dobrovolně sám. Už si to srdce neberu. Mám 5 srdcí, když jsem umřel. To toho vím, kolik jsem jich měl předtím, než jsem umřel. To nevím. Že bych se zabil a vyzkoušel to? Dobře, za chvíli to zkusím. No. Tady je jasně všude podlaha. Jediný, kde není podlaha, je tady v jednom... Tady. A to ani nevím, jestli bych se propadl. Radši to zkoušet nebudu. A ono mě to klidně zabilo. Kdybych spadl na bodáky, tak mě to určitě taky zabije. Nespadl se na bodáky. No, to určitě zabije úplně totálně jeden celý život. Nebudu si brát to, co je za mnou, ale tohle bych si mohl vzít. Srdíčko. Au. Už řvu předem. No, mě to netrefilo. Zázrak. No. Teprv jsem tady. S nula životama. Aspoň tudy půjdu jednou. A pak ne, nebudu to rád znovu, půjdu do hor. Tady se nechám odvíst, skočím, tohle si vemu. To bylo se... Hele? Co to? Hele? Srdíčko? Tajná chodba? To jsem nečekal, že tady budou tajné věci. Kdyby tam byly aspoň dva životy. Čkat, nebude tady jiná chodba. Ty budu všude hledat tady jiný chodby. Už je tady zase lebzák. Nemá cenu se snažit nějak extra, no. Jak tady mám na tom asi skákat? No tady to ještě jakž tak jde, když mě netrefí medúzy, ale... A nejlepší je na to asi nemyslet. Předtím jsem něco tady rozvíjel, nějaký teorie, vůbec jsem nevěděl, kde jsem, a najednou jsem byl u bose. Takhle se na to musí. Když se člověk přehnaně soustředí, tak to je akorát jako horšímu, jako třeba teď jsem si všimnul, že už jsem tady. Tak mě to schodilo zpátky, už jsem tam byl, už jsem tam, už jsem tam, už jsem tam. No, tak konečně normální nepřítel, který ho zabiju, už tam není. Pojď. Tak, takhle to má vypadat. Od toho kostlivce by se měli učit. Nebudu tam chodit. Tady býval upgrade. Ne, tady býval, no někde býval, teď už tam nebude, když mám maximální lano, jenže já nemám ty stopky. To není druhý, tady to druhý nechci. Nemůžu ho nějak zabít na dálku, když tam takhle čumí. Ale ta grafika, jak se mu tam překresluje přes něj. Když jako takhle vyskočil. Já nemám ani, co bych do něj hodil, tak to tady vymýšlím. No, netrefil, netrefil. Jsem v pasti, au. Počkej, já to vybral. Já žiju. No a zase mi skočíš na hlavu, ne? Nebo co budeš dělat? Sekera. Já ani nemůžu, minule jsem měl aspoň ty kudly. Ne, jsem se nemohl rozhodnout kam, do prčic, jsem se rozhodl na blbou stranu a furt se rozhodovávám blbě. Já ho tady umlátím. To je lepší strategie jako minule, akorát minule mi to nevyšlo. Teď mi skočíš na hlavu, já tě znám. Tak teď polezíš dolů, teď děláš to, co dělat máš. Tak. Jsi tuhej jako někdo druhý. Už ta hra měla strach, že bych to šel jinudy. Tak radši dělal to, co měl. Les po stropě a ne, že v půlce si to rozmyslí. Co je? Zmutoval. Do jakýho skejťáka. Jmenuji se Grant. Snil jsem, že... Nebo... Myslel jsem si, že jsem byl duch. Ve mně s sebou. Moje rodina byla zabita Drákulou. No tak konečně vím, že Drákula je zlej a jdeme ho zabít. Co uděláš?
Vezmeš ho sebou, necháš ho tady. No počkej, to byl ten boss hnusnej. A teď už vypadá normálně, ale vemu sebou asi. Vemu ho sebou. Nemůžu ti pomoct moc, protože jsem moc rychlej. Cože? Byl tam Kent nebo Ken? Teď nevím, jestli nemůže mi pomoct nebo může mi pomoct. To by spíš dávalo smysl, kdyby mi mohl pomoct. Takže poučení do... Hele, ono to spadl ten most, na který jsem chtěl jít. Poučení do té věže nechodit. Tady se nedalo ani jít jinám, no. Ale můžu jít zpátky, jo. Tady to. Já pokračuju od toho bose. No a proč jako nejde se mnou teda? Tamhle nahoře mám nějakýho človíčka, to nevím, jestli jsem tam měl vody jak živá. Všiml jsem si to až teď. Nějakou hlavu. A myslel, že bude chodit se mnou. No tady není. A já jsem pořád tady v tom prostředí, já tady nechci být v tomhle padacím. Na most mi zrušili. Teď zase musím jít dolů, jo. To si ze mě děláte srandu. Já nechci, ale tady bych mohl... Dolů by to mělo být jednodušší než nahoru. Tady bych mohl občas takhle jako trošku spadnout. Tady bych taky mohl, nemohl. Ten to schytal pěkně. Já ne, fuj. Už jsem se viděl. Po smrti. Jestli dojdu na začátek a tam zjistím, že jsem tam neměl vůbec jít, to mi to nějak nechce zdát. Aha, proto jsem možná mohl rozbít tady tu kostičku. Teď už to dává smysl. No, tohle je přesně to blbý. Musím se nechat odvíct sem. No, pak mě tam zabije lebza. Až potom musím skočit. Tak. A dolů. Kolik mám životností? Dobrý ještě. Doplnili ty svícny všude. Teď se dozvíme pravdu, jestli se tam dostanu teda. Teď budu mít jako checkpoint nahoře, když teď umřu. Jo. No, to je dobrý proti směru. Uf, jde to. Už jsem se chtěl bát. Tak tohle je úplně nejhorší věc. Level, který se mi nelíbí, musím ho jít nahoru a pak ho musím jít ještě zpátky, když jdu dál. To je úplná pomsta. Dokonalá pomsta vývojáře. Já jsem to minul, ale nechci to radši. Když všechny tyhle ty zobáky jdou v protisměru. No, tady tentokrát spadnout můžu. Jenom protože jsem o centimetr to teďka viděl víc. V klofné, tady se mohl klidně spadnout. Sakra, teďka jsem měl trošku problém vidět, kde je vůbec podlaha, co se tady děje. Ne, tady spadnout už nechci, ani hlava mě nemá schazovat. Srdce tam nechám, důležitější je dostat se dolů. A tenhle už se tady znovu narodil. Ale máš smůlu, hochu, mám upgradelou kouli na provaze. Jsem neměl úplně, nebylo to úplně bezpečný. No, zase. Netočí se to náhodou nějak rychlejš teďka? Že je to proti mně. Mám takový pocit, že jo? By to bylo ještě zlejší. Tak proto tady byly ty schody, aha. Když se tady dalo normálně spadnout a nemusel jsem chodit po schodech, tak teď už to taky chápu. Co je zase to? Aha. Myslím, že tady bude zase nějaký boss. Tak tady jsem ještě nikdy nespadl, ne? Tak teďka bude premiéra. Mám 0 životů, takže... To je správná příležitost k tomu. Tak můžu spadnout takhle. Tady slezu. Tohle to bych si... mohl vzít. Tak dobře, nevím, už si to.
Počkat. Já tamhle nahoru můžu. Už myslel, že budu muset jít tou dírou. Po schodech. Musím po schodoch. Naštěstí jsem si to na to dal pozor a nešel na to, nenalez na to normálně, když zase zahučel rovně tady dolů krásně. Tady bych taky zahučel dolů. Ježíš, zase tyhle lebzy. Můžu zahučet. Tady můžu zahučet, tady ne. Tady nemůžu zahučet. Dolů, pryč. Ježíš, co ještě mě zabijou? A žiju. Nevím, jak se to stalo, ale žiju. Jak to, že mě to nezabilo. Nevadí, jdu pryč. A tamhle konec. Uf. Chtěl jsem si sice sebrat ty svíčky, tam rozmlátit a vzít si z nich něco, ale už mě to sežralo. Strašný. Pryč z tohohle, z téhle věže. Ta věž se měla zhroutit, ne ten most. To mě zajímalo, co by se stalo, kdybych šel rovnou sem. To bych vynechal toho bossa, jo, nebo co? No, konečně normální level snad. Stromečky, je, očička. To není dobrý. Vásový. Tak vylez. Doufám, že už tam se neobjeví znovu, když už jsem tě zabil. To není něco jako medúzy, já jdu pryč. Co je tohle zase? Nějaká nová zbraň? Sejmu, jak se objeví. Tak. A už se neobjeví. No, aspoň tak. Takže mám trošku klid. No, tak tamhle nedošáhnu. Jste normální. Je tam trochu moc. Takhle skákat. Oni se na mě nezaměří. Jde to sem a jdu pryč. Tak, no. Level pěkný, ale nepřátelé nový, sovy, špatný. Mám furt 0 životu a teď se budu moc připojit tady. A můžu házet pořád tohleto, nevím, čemu mi to je. To zamete tohle dětko bábu. Já můžu jít tamhle. A já tam nejdu. Červená kostra. Ne, já jsem nejtěl nahoru, no. Ježíši Maria, ona je vzkříšená znova. Ona se znova oživuje. Nemůžu jí zabít. Takhle. Tohle jsem nechtěl, ale tak je to dobrý. A rychle pryč. Za ní byla nějaká dobrá věc, určitě velký srdíčko. Co se tady děje? Jau. Já jsem chtěl říct, že se ho nebojím, protože udělám... Neudělám. Ježíš, ono mi to zase nalezlo na ty schody. Tohle jsem chtěl udělat. To je hypnotizující pozadí. Jak to tam sice přeblikává. Bych ale přičet emulátoru. Dědek. No to projíždí i mnou. Já. Takže skrčení nepomůže. Takže musím vystřelit. Zmasit je. Zdrhnout. Střelit, masit je, ono jim to se střeluje střely. Aha, no, tak to měli říct hned. Dědek, já to nemám házet, žere mi to jedna doufám, jedno srdíčko jenom. Mám házet jenom, když potřebuji, ne na nějakýho dětka, že jo, je úplně jednoduchý. Teď jsou schody dolů. Blesky, babouřka. Co je? Ježíši čas? Ne. Hele, konec.
to stihnu, ale nevím, jestli mi to pomůže. To mi asi nepomůže, že jo? 11. Hele, jdu dál. A teď budou ty hory. Asi. Jo, teď si vyberu. Můžu jít sem. Já jsem za horama, ježiš, já to nevidím. A nebo tady přes močál, ne. A půjdu radši sem, tohle vypadá jako rovná cesta, žádný močál, nikde se nechci topit a padat do nějakých bahen. Nový nepřítel. Au. Sekera, to jsem úplně nechtěl, já mám poslední čárku. Tamhle, kdybych spadnul rovně, tak je po mně. Sem to nejde, že jo, jasně. Co je tohle? Tohle je zase nějaká medúza divná. Ale jiná než předtím. Game over. No já tady mám nekonečno připojení, nebo co? A kde vemu ty kódy, co tam psal? To jsem zase tady u Sof, jo. Oho, tak já už myslel, že jsem dál. Ono prdlajs. No, takhle se na ty sovy musí. Oni se rozlítnou, když jsem nahoře. Mi to zrovna nevychází. Dvě jednou ranou. Takhle se na ně musí. No. Au. To by se možná šlo vyhnout, kdybych... A kdybych se tady snažil zabíjet, tak to bude jenom horší, bych řekl. Jde to sem. Tak. No tohle je takový úvod, jednoduchý. Jsou první dveře. Já mám nějak málo času? Předtím jsem měl vždycky hromadu, že jo? To je nějaký divný. Teď se podívám, co tady je srdíčkom. Čekal jsem něco víc, teda aspoň velký srdce. Hezky projedu, ono je to zabíjí, i když to jede cestou zpátky. Takže tady už se nemusím kochat. Dětka sejmu. Co je? Proč to nehází ten blbec? Ježišmarja, co dělá? To tomu... Jak to, že teď to sám nehází? Já jsem se tím držel jenom nahoru a tlačítko. A on to pořád... Ty to... To nejde. Divný. Tam je nějaká vlevo nějaká díra. Kdybych tam spad, tak by bylo asi po mně. Jsou dveře. Tak a teď by mě být třetí dveře. Tak já půjdu teďka jinudy. Tady to bylo, já půjdu tou bažinou, no dobře, no. Sice se mi nechce, ale tady mě zmasili tak rychle, že se podívám radši do bažiny. To bude zase hrůza, já to vím. No, už je to tady žába. To můžu tam ledu, asi jo, když je tam podlaha, že jo. A jsem se tady nějak zatopil. A věděl, že sem nemám chodit. Proč jsem si to změnil? Já můžu jít bažinou, ale asi nespojím po krk. No, teď jsem si vzal něco jiného do prčic. Jak můžu takhle se zabít, když tam není žádná díra? Ať si zpátky, já jsem si to rozmyslel. Strategie, předtím mi to vycházelo, ale... A nebo nechat si tam dvě žáby a oni pak možná další neskáčou. Už mám polovinu životnosti, jasně. No, teď jsem měl radost, že mám kudlu, díval jsem se, co jsem to vlastně sebral. A zase jsem chtěl sejít normálně z kopce. Už tady je ilegální tah. Pryč. Pryč od žáb. Dvě kila jsem ještě dostal. Tady snad bude podlaha, ne? Nebude.
Nechtěl moc. Ještě tady bude tenhle druhý nepřítel. Vlastně, power mi zmizel. Ježíš, co je tohle zase? Je plošinka, počkej na mě. Pošimraj mi podrážky, ale dobrý. Nic se mi nestalo. Sekerka, lepší než nic. Dolů nejdu, tam bylo 10 životů určitě. A teď chcíplo všechno na obrazovce. Je dobrý, že ta bažina mě aspoň nezabije hned, takže mám ještě šanci z ní vyskákat. Tohle vypadá bosácky. Naštěstí jsem se spletl. Ne, já jsem myslel, že ho sejmu, že už byl mrtvej. Proto jsem skákal. A... Je, mě ukuchali. No, tak to nevím teda. No, co tady s tím mám dělat? Teď to nějak vysvětlit. No, tak nevím, já mám takový dojem, že... Začíná přituhovat. Já jsem byl zvyklý... O, teď jsem se spad. Jsem byl zvyklý na ten dlouhý pro vás, který už nemám. Ohýnky můžu házet na to, stejně nemám ani čas. Teď se vyletí tenhle ten netopír. Jak on tam lítá nahoru dolů, tak se do ní strašně blbě trefuje. Teď jsem ale nalákal. Hele, já můžu chodit i v té bažině. Tušil. A rychle. Co to? Jo, já jsem vzal asi upgrade, jsem takhle zablikal. A tady bude nějaký bažiňák. Boss. Ježíš, není to boss, doufám. Není, jo. Bohužel. Právě dost hodnej. A takže mám zase kříže. Tak vylez, tě přetáhnu, tak. Asi vemu. Kříže jsou dobrý, že vraždějí směrem tam i zpátky, akorát, že nevím, jestli na tohle bose, jestli se k němu vůbec dostanu. Ale stopák, tak stopáka rozhodně chci na bose, ať je to jakýkoliv bos. Jestli to na něj vůbec bude fungovat, nějaký můžou vypíct. Řeknu smůla, na bose to nefunguje. No ale jsem omylem skočil. Jsem neskočil vůbec, ale ubírá po dvou, no. Zlej tenhle ten. No tady asi všechno ubírá po dvou. Jsem to nestudoval. Ale dokonce bych tomu věřil a nebudu se tady zdržovat. Tamhle to bych si ještě sebral. Tady něco visí, nějaký boss ukřižovaný. Já to chci použít. No to nejde použít. Ne, držím nahoru a mačkám a nic. Ještě zmenšej, ne? No tak to jsou, si dělají srandu, kam se mám asi dostat. Kam mám asi uhnout. A teď budu furt v bažině. Já nechci. V bažině je to zlý. No a ještě jsem měl ty blbý... Teda budík jsem měl, no. Teda on to není budík. Jsou kapesní hodinky. No, takže jsme si přesně, jako, jak jsem to říkal, no, že mi to zakáže u bose použít. Skvělá věc, hlavně, že jsem si šetřil. No, to už mám půlku životnosti skoro. Možná, kdybych chodil dolem, tak by to bylo lepší. No. Tak to nevím, teda zkusím to ještě jednou se tam dostat, ale pochybuju, protože oni se zmenšují a vždycky do něj praštím, on se rozdvojí. Na dva menší. Ten menší se rozdvojí zase na dva menší a ten menší zase na dva. A pak už tam bude jako chumel. No ještě tenhle ten netopír, který mě tady vždycky vraždí po dvou. Podle mě tady vraždí všechno. Já jsem chtěl jít spodem nějak, ne? A tady asi ne, to bylo předtím. Sekera, nevím, stejně tam nedožiju. Tady dolem jsem ještě nešel.
Všechno chcíplo. Takže možná dobrý tohle, ale tohle není moc dobrý, nebo nevím. No, na ty netopíry asi rozhodně ne. To by mě nezachránilo ani to, kdybych se skrčil teďka. Tak tady mě něco musí zabít. Opak byl pravdou. Jsem se malem utopil. Nějak rychle začalo klesat. A jdu pryč, a jdu pryč. No, jsem skoro na pokraji smrti, tady mě nic neléčí. Jak to? Do něj jsou nutné dvě rány. Aha. To by mě tady zabil ještě předem. Já mám dva životy, měl bych chodit od těch dveří, když teďka umřu. Yes. Tak, jedna rána, druhá rána, ani se nezjevil. Tady něco bude. Teď jsem zariskoval. Velký srdíčko, jako dobrý, 47 jich mám, no, kdybych to aspoň mohl vyházet. Ne, proč mi to tady dává, když já to nemusím to k ničemu. Co to je zase za zlomyslnost? No i když tady bych to mohl vlastně použít ještě, než k tomu bossovi vůbec dojdu. A k němu ale asi nedojdu, protože mě zabije tady ten netopejřisko. No. Rychle dolů. No, jsem tady. A takovouhle blbou zbraň mám. Tímhle ho opravdu zraním. Já ho zraňuju, ale ne tím. Wow. Kdybych měl trošku životnosti, tak bych to dal. Mě tady tyhle, na začátku mě tady vyvraždějí tyhle ty lamáci naprostý. No. 4 čárky v háji. Tak mi strču ke blubnu. Ne, zase jsem do toho nesekl, už riskovat nebudu. Netopér, toho nemám rád. Ježiši Kriste, já jsem mu stopák. No. Kdybych ten stopák využil tady na ně. No, jenže já mám 11 srdíček, no to toho moc nevyužiju, to využiju dvakrát, jo. Ještě kdyby to šlo házet nějak akčně, a ne tak divně. Velký srdce. Tak jsem, mě to stálo dva životy, jo, protože běžím za srdcem, 4 životy, protože tady jám blbosti. No, jsem zase na pokraji smrti. Mám teda polovinu, ale to už je pokraj smrti. Stopák mám. To je úplně k ničemu, stopák. Jde po mně, nebo po mně nejde, nebo co? Asi po mně jde, bych řekl. Po. Já ho povraždil. Pojď, vlez mi do rány. Tak. No. Teď už to nemůžeš dát. Do prčic. Uf. Tak to jsem teda nečekal. Že se tady zabiju, že se tady utopím, ne? Jestli teďka dopadnu a budu ho ještě ovládat. A utopím se. To je možný ještě teď potom. Zase k nějakému kříži. Zase nějaký zombie tam budou. No, ten se mnou chodí. No, už tady nejsou važiny, hurá. Konečně. Jsou tady zase hromady lebek, ale to už je v pohodě. Mám ještě stopáka, jenže mám jenom 8, co to je? To je nějaká kyselina. To bude padat pořád? Nebo to někdy skončí? Mám na to čekat, nebo... Co mám dělat? Nevím. Možná bych se prokopal tady dolů. Tam by mohlo být z toho něco zajímavého. Já tam jdu. Kápni ještě. Tak.
Takže tato speciálka. To se mi líbí. Co je to tady za oheň? Zasni. Nějaký bonusek. Já asi půjdu radši dolů, jak tak na to koukám. Tam hážou nějaký střeva po sobě. Já jsem chtěl teď takhle šikmo skočit ve vzduchu, se otočit a sejmout tady ty svíčky. No to nejde, taková krásná akční akce, co se to tady děje? No to pode mnou praskalo. Jau! Měl jsem jí dál. Ta kapka mě sice možná zabije úplně. Ještě to taková kyselina. Asi nebude hodný. Ale furt lepší, než takhle trapně skočit úplně do smrti. Dobrovolně. Nechte mě. Teď se má jít určitě spodem, protože to je těžší, na to se musí víc počkat. A pak, když můžu jít dolů, tak to bude lehčí. Já tam můžu i spadnout tudy, tak teda nevím. Moje teorie vzala za svý, to brzo. Střeváci, po 3 na 1. Kde se tam vzal, nevím, jsem se vůbec nevšim. Jo, on tady trousí ty ohně. A tady. No, taky jenom srdce, jo. Divný. Jsem ho chytromnou dolů. Já se budu muset čekat, než tohle to zmizí. To nemám jak uhasit. Já jsem čekal, že tady něco objevím, ono prdlajs. To jsem do toho mohl máchnout. Tak jsem si to nechal kápnout na hlavu. Takže tady tam se nějak proskákat. Tak, třeba takhle. Ale kdybych to tamhle nechal vyjít, tak bych mohl jít spodem a já tam radši nejdu. Tady to bude zase spojený, ne? Bude mi to úplně k ničemu. Tam dole je ještě mezera, to je nebezpečnější. A druhá mezera. Co to je? Něco zeleného, hnusného, už je to mrtvý. A dole je něco ještě horšího, určitě. No dole je to mnohem nebezpečnější a bylo tam těžší se dostat. A nebo to bylo naopak lehčí, protože jsem to prošel rychle. A kdybych dlouho čekal, tak bych mohl jít jenom spodem. Třeba. A kdo ví. A tamhle už by byl konec, nebo bych se musel prokutat. Já bych se musel prokutat do dalších. Ne. No to je zase zajímavý, že tady jsou různé cesty. A tady se spojuju. Takže tou horní je to lehčí. No, čekal jsem to naopak. No, dobře, ty spadneš, nespadneš. Já spadnu málem. Takže spodem nejdu, když už víme, že nahoře je to lehčí. Já jsem chtěl vyskočit a majznout ho. To vyšlo, ani nevím jak. Tamhle dole chodí nějaká žínka. Ta určitě nejde trefit, když chodí takhle dokola. To jsou většinou netrefitelné věci a má si to člověk načasovat, aby to přeběh. Nebo nezničitelný. Tohle nevypadá přátelsky, jezdící bodáky. Ničit to taky nepůjde samozřejmě. To není ničitelská hra tohle. Přeskočit by to jít mělo. A tohle je co? Když skočím na to, můžu potom líst? Abych řekl, že ne. Abych řekl, že musím takhle skočit. Ono mě to zabije do hlavy. To se mi snad zdá. A zase odsaď. Tak musím říct, že nejzábavnější byl první level. Ten byl takový hodnej. Sice mi došel čas, myslím.
To vůbec ničemu nevadí. Tebe zabiju. Kdyby si po mně nešel, tak jsem tě nechal žít. Tamhle to jsem si mohl vzít, tam byl možná něco. Takovýhle upgrade tam možná byl, ale spíš tam byly srdce. Skáka. Půjdu zase horem, nebudu tady čekat, navíc dole je to těžší, podle mě. Takže ty bodáky znamenají asi, že se na ně nabodnu a je hned po mně. Ať mám kolik tří životnosti. Takže ještě jsem nevyzkoušel zkusit skočit nahoru na tu plošinu. S těma bodákama, jestli na ní můžu stoupnout. Já jsem si to nevzal, ono to zmizelo. Člověk tady půl vteřiny počká a už má smůlu. Ne, ale on mě to nevyvraždilo úplně, jenom mi to normálně ubralo, tak to je úplně v pohodě. Čekal jsem to zlejší. Za to ty bodáky jsem nečekal tak zlý. No, teď si musím čekat na bohýnky, mezi tím si rozbiju tady to srdce, kdyby tam bylo něco pořádného, tak si to nestihnu vzít, protože by mi to zmizelo. Tam se nepodíváme, co v tom je. Prachy, který si nevemu. Vemu. 700. Dávaj víc. Jsou štědrý. Tak, tady je chodící žinka a tady byla moje smrt za chvíli. Nejdřív tady bylo nějaký lehký přeskakování. Potom, jo, to je tohle. Lehký přeskakování. To je v pohodě. I když tohle mě asi taky zabije na šách. Ne, nezabilo. Na šách mě to nezabilo. Taky zajímavá věc tohleto. A tohle mě zabije na šách. A nebo jsem měl 0 životnosti, ale vypadají jinak. Jako tam ty statický. Já bych normálně vyskočil na něj. Nechal se vyvíct, ale já mám pocit, že mě to nebude vozit. To musím zkusit. Ono mě to vozí. Ale ne. Já jsem se bál, že mě to slisuje nahoře. Tak to tam budu muset hodinu na to koukat a zjišťovat, jak je to nadčasovaný. No, uvidíme. Nejhorší jsou takový ty bodáky, který nějaký jezdí a když přijdu, tak je to správně načasovaný, že hned mám jít a jak chvíli počkám, tak už ne. Takže já na to skočím, vyjedu, teď by to šlo. Jenže když teď na to skočím, tak teď by to šlo. Ale když teď na to skočím, tak to nepůjde, protože to bylo určitě, jak jsem, teď bych na to vlez. A teď by to šlo? Já bych přelez na to druhý. Tak schválně ještě teď. Teď na to vlezu. A teď přelezu na to druhý. Aha, tak ono to je asi furt stejný. A jenom takhle přelezu. A jenom takhle slezu a je to. No jo, tak je jednoduchý. Já jsem tohle, v tomhle dal nějakou složitost, že se to rozsynchronizuje a podobně. A už tady máme žínku. A nejde zabít ten. Ale jde trefit, tak možná, že by šlo zabít. Abych řekl, že ne. Nejde. Já to věděl. A doufám, že to není Instazap. Takový počeštěný výraz Instazap. Jako Instakill. Samý díry všude pode mnou. Všechno mě zabíjí, nic mi nedá. Já mám plnou životnost. No, stejně mi nikdo nedá. Teďka musím přeskočit a nahoru. A tady bude něco novýho. Voko. Voko nemám rád. Ani nemůžu nijak zabít. Na něj nedošáhnu. Tady bude boss, ne? To je nějaká rakev. Hele, nebude tady ten. Drákula. Zase nějaký nedopejři. Neumíte nic. Sakra. Bude tady Drákula?
hodím sekeru. Ono mu to nic nedělá. Se zhmotní, hodí vohýnky, zabije mě. Jo, tohle mě nezabíjá. No tak jak ho mám zabít? Když je zhmotněnej, no to je mi jasný. No teď je to kříslo, no, jenže tohle mě bude vraždit furt. No to kříslo a nic mu to neudělalo. Wow. Jednu čárečku jsem ubral. Hehehe. Já jsem to hodil blbě, takže mu neuberu ani to. Ale tentokrát mě netrefí. Musím sem, tady musím hodit sekeru. Dobrý. Jenže ty sekery mi dojdou, já už mám jenom 3. Ještě jsem se netrefil. To je výborná věc. Kříslo ho to. A nic mu to neubralo. Teď jsem zapomněl chodit. Kříslo ho to, nic mu to neubralo. Co to je za blbou tupou sekeru, co mi to dali? Já už nemám. Jde dolů. Hodí oheň. No to je hezký, no. A jak ho mám zabít? Já mu to můžu sestřelit, pane bože, já se toho bojím. No, tak to by mělo být jednoduchý, zase naopak. Akorát, že jsem mu ještě od té doby, co jsem mu ubral jedna, tak jsem mu ještě nic neubral. Já mám trefit určitě do hlavy. No jo, do kebule. A jak? Když ho budu trefovat do kebule, tak mě bude zabíjet těma ohněma. A to už je jako konec hry, nebo co? To bych chtěl teda dokončit, jenže to se mi jaksi nepovede, mám takový neblahý tušení. Když tady budu dělat takovýhle věci. Jak ho mám trefit do kebule, to vím. Ale jak se mám ochránit, nebo nejdřív to sestřelit a pak do kebule? Jak to, že teď je to rozsynchronizovaný? A žiju, dobrý. A mě to nerozlisovalo nahoře. Já jsem se spolehl na to, že to chodí furt stejně a ono to chodí jinak teďka. Já si to srdíčko teda nevemu, nebo ještě spadnu do díry. Tak. A teď to zabije. Ty levely mě vždycky předvraždějí na toho bose. Je, to nechci. Chci, ani s ním nemám. Furt lepší než nic. Sekera jako dobrý, že ji hodím takhle obloukem přímo jemu do hlavy, ale to jich musím. Kolik mám 16. Raz, dva, kolik má čáreček? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Má 16 čáreček, jo, nebo kolik? Akorát vyšlo. A takhle asi teda ještě vemu, kdyby náhodou jsem se začal trefovat do hlavy. Prachy, ty nechci. Ajajaj. Je to tady. No. Proč já předtím utíkám, proč já to nezabiju? No to bylo mimo. No to nebude tak zlý. Se sekerou ne. No, se sekerou taky, pokud se vůbec netrefím. A než já si to tady natrénu, tak už bude dávno konec hry. Konec mě, konec všeho. A chtěl jsem říct, že nebudu mít srdce, teda. Tak, teď tě musím trefit. To zametlo i ty ohně. To zase zkouší. Je vždycky po mně. Ho nalákám sem a pak zdrhnu. Hodím mu to na hlavu. Trefil jsem mu. Hele, už mu to ubejhá. Ne,
jsem se nějak zamyslel, jak jsem řekl ubejhá, nebo myslel jsem ubírá. A pak jsem nevěděl, kde jsem a co dělám, sakra. Dobrý. Nechci myslet. U takových her je dobrý nemyslet, a teď jsem vůbec ale nemyslel. To zase taky není dobrý. Trošku myslet je potřeba. Ne, jsem udělal moc brzo, ale tak tohle dám na nic. Aspoň, že tyhle malí netopíři mě nezabíjejí, protože kdyby jo, tak to by byla konečná. On je vlastně úplně jednoduchý, když mám sekery. Když nemám, tak teda nevím, jak bych to měl dělat. Tak tohle mi nevíde. Když tam vždycky lítá, pak najednou mě zaměří a jde ke mně a pak já musím zdrhat. Stoupnout si do správné vzdálenosti, abych ho praštil po hlavě sekerou. Ještě mám 9 seker. A je po něm. Jsem sejmul dráku. Doufám, že to byl on. Že to nebyl nějaký dvojník nebo něco. Co se stane teď? Doplní mi to životnost, takže to nebude konec. Co se změní v někoho, ne? Vypadá furt stejně, podobně. Jsem překvapen, že jsi mě porazil. Čekal jsem na tebe. No, samo to jede dál. Potřebuju, abys mi pomohl zničit Drákulu, cože? To nebyl Drákula. Co uděláš? Vemeš ho sebou, necháš ho a pospas. Vemu ho sebou. Nakonec to byl dobrý boss. To rád slyším. Jdeme ho dostat. Jmenuji se Alucard. Asi z hlídníku je, nebo co? Podáme si levou ruku a jdeme na to. Co ty? Moje práce je hotová. Tak měl bys jít teďka s ním ty. No si odejde klidně, skejťák. Chváně, jestli se změní ta hlava nahoře. Jestli je to moje hlava, nebo toho, kdo se mnou jde. Takže s sebou můžu mít asi jenom jednu postavu. K čemu mi to je, to nevím. Jestli ji náhodou nějak nemůžu vyvolat. No, zdá se, že je to jiná postava. Jiná grafika tam je. Nemůžete mě takhle hned vraždit na začátku, když jsem zjistil, že teďka mám nějak vyvolávat určitě toho kámoše. Mám tady start, to je pauza. Mezerník. No jo, je to tady. Já se můžu do něj měnit. Já jsem za celou dobu se nezměnil. Pane bože. Ten může střílet, to je paráda. Teď jsem se upgradenul. O. Ježíši, co on mohl mít za útoky. Ježíš, ježíš. Já spadnu. Ježíš, na tohle nejsem zvyklý zase, ale na druhou stranu. Tak tam bude asi nekonečno, bych řekl. Tady to bude pode mnou praskat. Au. Zajímavý. Já se asi změním na sebe. Tady je to nějaký... No sakra. Teď už se nedozvím, co dělal skejťák. Ne, skákat takhle by se mi mohlo nevyplatit. Ty házeči střev. Ne. Tady všechno praská, ta sakra. To nemůžu ani sbírat. No, to mám nějaký účinnější, ne? Jsem mu sejmul v oko. Když to tím Drákulou jsem mu nesejmul. Tak již další. Dobrý, já tady nebudu. Vypadá, že oni už se tam nejeví znova. Tenhle se zjeví znova. Smrtelný kostlivec. Musím jít na druhou stranu, jo. Přirozený. Tohle chci. Tak to mám smůlu. Kde jsem?
Drákula bude v tom hradu. Už to asi chápu. V prostředku je ten hrad, do kterého já chci jít, jak jsem tam šel, a spat ten most. Takže musím okolo. Já můžu jít tamhle. A nebo takhle oklikou. Přes nějakou továrnu. Tak to já půjdu tady rovně. To je kratší. Kde jsem? Já se v té grafice ani nenajdu. Tady je zase dobrý, že když se člověk nemůže rozhodnout, tak ta hra to vyřeší za něj. Zastavím si to, skočím si s rozběhem krásně do díry. Já jsem nezabil tady toho parchanta. On mě tady bude teďka vraždit, veselé, jasně. Co bych k tomu měl říct? Asi zabít parchanta nejdřív. Přijeď ke mně, já kdybych tady skočil, tak jsem hned mrtvej, to známe. Sice jsem to ještě nikdy takhle netestoval, ale věřím tomu. Co tady dělám? Umírám, zabijím se, dobrovolně se tady zabijím. Kde to jsem? Počkejte, až se dostanu zase tam, kde jsem byl, tak si vemu Drákulu. Nebo co to je? Toho fejkovýho. Já musím odejít, aby oni se tam nespawnovali z těch blesků. No teďka už jsou tady zase znova. No teď se nemůžu ani zastavit. No, to mě, oko mě schodí do díry. No, teď už se tam asi nedostanu. Já se přeměním, to tady nejde tady s tou věcičkou, s tím špagátkem tady máchat. No, tohle taky není zrovna efektivní zbraň. No, ještě vůbec to není účinný, jedna rána a nic. Neúčinný, sakra. Byl zajímavý chmat. Jak to, že se tam furt spawnujou, že je tam ten blesk? Já už jsem skoro mrtvej, tady jsem něco objevil. O, srdce, no. Tak to děkuju teda. Já se změním zpátky, už jsem stejně mrtvej, to nejde tady s tím. Zlatý já. No, tak mě udělejte. To bylo rychle splněný přání teda. Tak já mám dojem, že jsem dojel, protože tohle. Myslel jsem si, že s tím Drákulou, nebo co to je, budu mít snažší práci. Ale jsem si bohužel jenom myslel. Střevo letí přes 13 obrazovek a sejme mě. Já mám dojem, že i kdybych si vybral, že chci jít jinam, tak tam to bude stejně hrozný. Akorát, že jinde. Tady jsem to dělal tak, že jsem takhle zabil tohle, odešel jsem, aby se nespawnovali, pak jsem je vyvraždil. Pak jsem šel dál. Tady to nemůžu vyžírat, protože to je nebezpečný. Jsem zabil oko, což se mi teďka nepovedlo. Já žiju! Ježiši, jak se to stalo? A jdu pryč. Nebudu ani minutu. Protože umřu. Nebudu tady vůbec. No, a objevím se přímo tady u spawneru. Jsou dobrý, no. Z jedné strany lítají střeva a z druhé strany se spawnujou. Jak to mám vyřešit? Aby mě nezranili. Ty lehni, jsem řekl.
Což je tak těžký vyseknutí srdíčka jenom, jo. Já mám už dvě životnosti. A teď si teda zase můžu vybrat. Asi jo. Já půjdu tou druhou stranou. Což bylo dolů. Dobře. No, konečně. A no, tady to vypadá míru milovně. Starý známý je tady. Vlastně nevěří lidé. Mě tam... Já mám... To nechápu, tady ty checkpointy divný. Vždycky za bossem asi, no. Protože za mapou ne. Co já s ním mám dělat? Zabiju ho. Co jinýho? Nepraskají tady zase plošinky? Ne. Plošinky tady nepraskají, tady se topím. Tady už není ani bahno. Tady je rovnou smrt. Máchni si a pak si máchnu já. Tak. Aspoň, že něčemu rozumí. Tady bude se to těsný skákání. Jseš vůbec ty kostlivec? Nějaký tlustý na kostlivce? Je neprůhledný, nevidím mu skrz žebra. Si máchneš a teď si máchnu já. Nebude tamhle zase nějaká tajná chodba tady. Tam asi vylezu takhle spodem, že to obejdu. Podejdu to, co je zase tohleto. S nějaký potvory z vody vytažený. Ne, jsem tam nechtěl skočit, už jsem si to rozmyslel, ale už jsem máček. No to chce jít rychle, no a teďka vylezu tam nahoře, jak jsem to viděl. Rychle pryč. Ještě jsem si máchnul. Tak je dobrý, že tyhle ty parchenti nechodí. Nechodí po schodech. Jo. Ty mě vidíš skrze, to je ale podvod. Toto tě musím strestat. Zkoušel na mě podvody, tak jsem ho zabil taky podvodem. A jsme si kvit. Tohle nechci, tak si to vemu, že jo? Neskákat tam, neskákat. Co je zase tohle za dráka? Trefil. Dej hlavu dolů. Sakra. Tady vyházím všechno úplně zbytečně, pak k němu přijdu jednou do něj máchnu a bude po něm, ne? Já jsem chtěl mlátit, ne házet. Tak. Ty ale nebudeš boss. Jsi nějaký slabý. Jo, takových prachů mám. Po stovkách, ježiš, já jsem myslel, že jsem milionář. Ajajaj, tohle vypadá bosánsky. Ne, to jenom vypadalo, opravdu. Realita je jiná. A horší, protože ty bosové, když je opakuju po 150, tak už nejsou tak těžký, ale tohle je mnohem těžší. Se k ním dostat, abych měl nějakou životnost vůbec. A to skočil blbě. Tady člověk se odrazí a už vidí, že je po něm, když ještě letí nahoru. No a teď co tady s tím letím špagátkem? Ještě, že oni vám vždycky hned vnutějí ten první upgrade. Takže je to vlastně úplně zbytečný mít ten nulovej. Budu hraju s dvojitým. I když zase... Skočím úplně stejně jak ta lama. Hele, já jsem tady. Já myslel, že budu zase úplně tam na začátku. Tak to je dobrý. Mám sice krátkou kouli.
Ale nevadí, já to zvládnu. No, jako 3 hodiny tady sbírat srdce jenom proto, abych je potom vůbec nepoužil. Nevím. No, ten nebude chtít schodit dolů. To jsem mu viděl na očích. No, tady byly vlastně tyhle ty rybáci. Rychle pryč, nebudu se zdržovat. Tak, jsem nahoře. Tam budu mít trochu klid od rybáků. Ještě si to tady vyřídím. A tentokrát toho cheatera tam nechám. Ať má taky radost. A z toho jemu. Teď už tady skákat. Tady jsem skákal, tady ještě ne. Ježíš, tady je tenhle ten milionář. On mě tam chce hodit dobrovolně. Pní. O, teď mi dá něco jiného srdíčka. O. Tak. A tady bude někde ta zrada. Tady bude netopír. To je taky zrada, ale to ještě není ono. A teď spadneš do vody, jo, zase. Už se nedozvíme, možná tam spadnu já. Já jdu pryč. Já tady nikomu nic nedělám, tak co mě vraždíte? Bude něco flusatem, jasný. A už jsem tady. Já to moc dobře vím, že musím dělat tohle. Jenom kvůli tomu jsem tady umíral. No, tady bude nějaký šílený skok, tohleto. Ne. Aspoň, že to jsem nedal žádného nekonečného netopíra, který by na mě dorážel. Což určitě stejně uvidíme ještě. Proč jsou tady všude srdce? Protože asi nic jiného už mi dát nemůžou, ale... Takže tady bude něco zlýho. Tohle moc zlý není, to je takový hezký bosík. Prachy mi spadly do vody. No a teď tady bude na konci úplně nějaký velký drak, ne? Ježiš, to už jsem tady. Nejsem, dobrý. Zase to vypadalo bosácky, asi si to vemu, když mi to dávají. Třeba to bude se potřeba někomu házet na hlavu. Co to má znamenat? Nechce takhle odstřelit do vody. To je jasný. Já se nenechám. Se tady nechám jenom přizabít. No, žádná životnost. Hra, ve který se nezbírá životnost. Proč mám tady miliardu těch srdcí? To bude na bose. No hele, jako už by mohli přestat. Asi abych ho zabil takhle, abych se tady nezabíjel. Protože jinak umřu. Takhle blíž, abych ho trefoval. 44 seker, to tady usekeruju. No, zbytek si nechám ujít. Nechci. Stopák. Nechci stopáka, na bose to nefunguje. Chcete mě tady okrást o sekeru, mě je to naprosto jasný. Čuchám netopíry. No, jako i netopíří místo. No, tady se do hlavy nebouchnu, to je zajímavý. Nechám si sekery. Mně se začaly nějak docela líbit. Poslední dobou. Už zase tenhle ten. Mě dodělal. Ten byl ale v blbým místě. Tam se mu nedalo vyhnout. To je ten. Jako celkem. Mě tady vraždí možná. Prostě umlátím, ještě já za nějaký sekery. Naštěstí mě nemůže schodit do vody, snad to tak vypadá teda.
No, jenže mi ubral polovinu životnosti. Tenhle by měl být v pohodě. Tohle zabiju sekerama. Teď ho to ještě projelo pěkně zase a zase. To hází, jak když to nehází? Teď to nehází. Já už nemám. Jak to? Nic jsem jich měl hromadu. To jsem z toho blázen. Žere to po jedný, ne? Ještě zkusím. No. Kacil mu stopák. Tady na toho minibose ten stopák bude asi dobrý. Že oni mi tady budou chtít dát ještě něco jiného. Nože. Ty na něj už moc dobrý nebudou, takže asi to brát nebudu. No, či budu prostě takhle dál. Tak, jestli budou nože teď tady. Pane bože. Tak tam dole něco bylo, a jsem si to mohl vzít. Já to nemůžu stopnout, ani teď. To je podvod. Jo, já nemám dostatek. Já mám 2 srdíčka, ono to žere 5. Počkat, bose, počkej. Já si tady zkusím nabrat. Neskusím. Do prčic. Můj plán zklamal. Tak to možná předtím u toho bose taky nešlo, kvůli tomu, že jsem měl málo srdcí jenom. Tak teď se to vysvětlilo. Jak ho mám zabít? Teda nevím. Takhle ho majznu. Takhle ho nemajznu. To tady budu týden a pak stejně umřu. Musím na to nějak chytřejš. Au, to nebylo moc chytrý. To mi taky nepomohlo. Dobrý. Tak, a už můžu dělat 2 stopáky. Tak schválně, jestli tady bude nějaký boss, že bych to u něj zkusil. Ježíš, on mi zase dochází čas. To je zrovna konec. Tak zkusím stopák. On ten stopák stejně nejde. Já jsem ho použil. On mi to sežralo srdíčka, ale nic to neudělalo. No, já jsem mu ubral celou čárku. Tak tady jsem asi skončil. Já ho zase asi mám trefovat do hlavy. Ne, tak teďka ne. Tady na ty se musím nějak naučit taktiku. To můžu se smažit. Nebo přeskočit. No tak to nejde, tohleto. To mám asi udělat. No tenhle ten jedinej je nejlehčí. Kdyby aspoň třeba otevřel tu hubu na díl, abych viděl, že začne střílet. A mohl se podle toho zařídit. Mně se došlo všechno. Dej dolů, tak. Prachy. Stopák. Prostě mám kudly. Takže ten stopák je na prd stejně. Ještě ke všemu tím nejhorším způsobem, že mi to vyplejtvá všechny věci, co na to potřebuju. Ale vůbec nic to neudělá. No, jsem skákal tak bravurně, moc brzo. Že se to obrátilo proti mně na polovinu životnosti. Před tím bosem, sakra, jsem ale neskočil. Ještě můžu spadnout do díry. Kudy on jede?
Tohle sice vypadá, že to něco dělá, ale nic to podle mě nedělá, musím ho trefovat do hlavy. No, ulítlo kousek zadku. Já bych měl jít asi pryč odsaď, tady to asi nebude pořád bezpečný. Asi ne. Takže on je zase asi naváděcí na mě nějak. Mírně. Kam jde? Takhle blbě. Ale trefil jsem ho. No jenže mám málo. To je konec. To je můj konec. To je zase naváděcí jako ten Drákula předtím. Dám ještě jeden pokus. Už to hraju 2 hodiny. Já tady asi jako i ten pocit, že to jako dostanu, že mám šanci se dostat dál. Že to je halus u toho bosse. Možná kdybych si tam nechal sekeru. Kdyby měl nějakou cestu, kudy on normálně jezdí. By to bylo mnohem lepší, než když je naváděcí na mě. Ještě je tam díra, do které můžu spadnout, a jsem tuhej. Prostě blbý. Myslím, že tentokrát už to nedopadne. Tak, jsem ho zabil speciálním kombem. No, já myslím, že teďka už se k tomu bossovi ani nedostanu, ale... bych musel najít zase nějakou taktiku. Jako s tím Drákulou, tam stačilo vždycky zdrhnout. On šel na to místo chvíli, kde byl předtím, kde jsem byl já předtím. No jenže tenhle taky, jenže on na to chodí takovou tou setrvačností, co má. No, on když vyskočí tenhle nepřítel a spadne do vody, tak zase zaleze. Srdíček, co by mi tam pomohlo za zbraň, tam by mi nepomohlo nic. Ten nůž mi trošinku pomohl. Ten kříž by mi byl lepší, no, jenže to mi tady nedávají. Oni to vědí, že je to dobrá zbraň. Tohleto, to je asi úplně na prd. To ne. No, tyhle ty parchanti mi tady seberou života. Čemu mi tohle jako je tady? Jsem. No, já se chci skrčit a on mi naleze na to. Kdybych mohl chcípnout, ne? Zase první přiblblík mi ubere všechen život. Celou polovinu všechen. Se nedá, když se tady nemůžu nikde vzít životnost. No, tenhle mi zase dám ještě 2, naštěstí jsem ho sejmul. Jenže tady bude ještě určitě další, který už bude mít štěstí. Hele, tady je to. Tohle chci na toho bosse, no, jenže teďka, když jsem polomrtvej. Budu takový úplně mrtvej. Tady ta speciální vychytávka, zajímavý bonus, který spadne do vody. No, kdybych měl plnou životnost u toho bosse, nebo checkpoint aspoň toho bosse, tak by se to dalo. Ježišmarja, to je zase tohleto. Úplně na ně zapomněl. To je dobrý. To češe i ty střely. Tak málo životnosti a tak dobrá zbraň.
za chvíli zjistím, že je úplně na prd. Radši se nebudu jejbat, nebo jí se beru tím, že se otočím dozadu. Tak. A je tady zas. Už mě veselé vraždí. A on mě i zavraždí. To jsem s ním zamával. To nečekal, že to takhle přežiju. No teda taky ne, ale hlavně bohužel já to nepřežiju, že jo. Hezky. Dobrá zbraň. A to učeše žebra. No, asi moc účinný to nebude. Je čas, ne? No to je dost. Pane bože. Já mám takovou radost, že to můžu zabít ve vzduchu a já si vemu stopáka. Tomu vlastně teďka uvidíme, jestli ten stopák jde použít tady u toho malýho bose. Málem jsme to neviděli. 46. Jo, jde. Já to vůbec nevyužiju, samozřejmě. No vlastně. Kdybych ho zastavil, když byl dole, tak stejně by to nestať. No, možná jsem měl upgrade pro vás, tak možná by to... No, nultý život. Ne. Může vystřelit v takovém úhlu, že to trefí mě a já to nesestřelím. No, tak tohle je účinný jako blázen. Ještě mám toho, můžu se změnit na toho drákulisku. Jenže... Moment. Ten by na toho bose byl vlastně lepší. Mám upgrade? Mám, já se změním. Ale na toho bose, tam toho úplně hlavního, to bych ho líp trefoval. Těmahle střelama bych řekl. To, že nemám dvojitý střely, když jsem měl upgrade lano. Bych ho líp možná trefoval, ale mě to netrefuje do hlavy. Jenže zase nemám vůbec účinný. Takže nebudu tady den a pak mi zase dojde čas u bose. Au. Zajímavý chmat teda. Já ho nezabiju. To nemá smysl, co tohle to je za postavu, když to vůbec nic nedělá. No dokonce i tu sekeru si beru sebou, jo. To nemá ta druhá postava. Třeba ta druhá postava sbírá jiný věci. Aha, to je taky možný. Jenže podle mě za tuhle se hraje mnohem líp. Stoper. Už se nedalo nic dělat. Už jsem byl ve skoku. No, tady bude tohle, jak si to vemu. Takže tady to by mě akorát zabilo. Když do něj dvakrát, čtyřikrát seknu. Ještě víckrát, tak je hned po něm. Tak. Žádný stopery tady zařizovat nebudu, stejně bych měl jenom tři. Ježíš, už jsem tady. Jak to, že když tohle to tak neto? Proč jdeš takhle blbě po mně? Prčic.
hodím je do díry, měl jsem hodně životnosti, mohl jsem to dát. To je konec. Už na to nemám nervy. Kdybych šel hned od toho bosse, tak ještě. No, game over. A tady nemám jako jinou možnost, jo. Už se jako dostat třeba na začátek. Já vůbec nemůžu hýbat těma. Tak počkat. No jo, já musím mačkat select. Já password. Vlastně nemůžu nic dělat. To je asi ten kód, mi to ukazuje. Jo, to mi ukázalo kód. Takže to bylo všechno, co jsem v tom dokázal. No, grafika příšerná. Místama jsem neměl ani šanci poznat, co to tam vlastně je. Někde je zem, já nevím, zelená, potom modrá. Úplně nesmyslně se to mění, takže grafika špatná. Ale to by nevadilo. Horší je to ovládání, který už vadí, a to hlavně s tím skákáním, že když vyskočím, tak už se nehnu, dokud nedopadnu. A pokud vyskočím šikmo, tak dopadnu šikmo. Takže když vyskočím a najednou si uvědomím, že já skáču do díry, tak už to prostě nezachráním. Už to nejde otočit. Stejně tak to vadí k tomu, že když já vyskočím a chtěl bych, třeba za mnou je ten svícen, tak vyskočím, chtěl bych se ve vzduchu otočit a sejmout ho, by to bylo takový akční, tak to taky nejde. Můžu prostě mlátit jenom dopředu, kam jsem skočil, kterým směrem. Potom to lezení na ty schody, to je... Na jednu stranu je to dobrý, že nemusím složitě v nějakých hrách se nedá nalézt na schody a je to hrozný problém. Tak tady stačí být poblíž, trošku dát šipku nahoru, držet a on na ty schody sám naleze, což je fajn. Ale jsou s těma schodama dva problémy. Za prvý, když jsem někde, kam vedou schody, já jsem na té plošině, blízko těch schodů, které vedou dolů, a chci se skrčit, tak se díky tomu neskrčím a nalezu na ty schody, což se mi párkrát stalo. To je jeden problém. A druhý problém je, že na ty schody se dá chodit jenom tímhle způsobem, že jdu nahoru šipkou, anebo dolů šipkou. Když tam jdu ze strany, tak těma schodama propadnu, jako by tam vůbec nebyly, nebo když tam skočím na ně. Což mě stálo mnoho životů. Takže to je problém se schodama. Potom tam mám upgradey, který vlastně moc nemají smysl. Jako je to zpestření dobře, ale vlastně, když umřu a ty upgradey ztratím, jsou vlastně dva. Na začátku mám krátký lano nebo řetěz, potom si vemu upgrade, mám delší, ostnatou kouli na konci, a když si vemu ještě jeden, tak mám ještě delší. A je to asi i účinnější. No ale když umřu a všechno tohle ztratím, tak mě nikdo nenutí hrát s tím nejnižším upgradem nebo s žádným upgradem, protože ať cokoliv zabiju, tak mi z toho hned vypadne ten upgrade a za chvíli druhý, takže hnedka to mám zase zpátky. A potom už tam sbírám jenom srdíčka, malý, velký, a nebo prachy. To je asi všechno, co tam sbírám. Srdíčka ku podivu nedoplňují životnost, ale používají se jako počet nábojů do speciálních zbraní, které tam sbírám. Kterých je několik, já jsem tam našel třeba oheň, nějaký molotov koktejl, hodím obloukem, hoří to chvilinku. Podle mě celkem na nic. Potom kudly, který házím vodorovně, je dobrý, na něco se dají použít. Potom je tam zastavení času, který žere ale 5 srdíček za jedno použití, je to jenom na chvilku. A u bosů to nefunguje, i když to myslím žere ty srdíčka. Takže... Jo a ještě je tam sekera, která obloukem, takovým divným obloukem hází se sekera, ale ta je docela dobrá, se mi začala líbit ke konci. A úplně nejlepší, co se mi tam líbilo, je ten kříž, který se hodí dopředu a on se jako bumerang vrátí a vraždí všechno, co má v cestě, cestou tam i cestou zpátky. Asi to nebude úplně účinný, ale mně se to líbilo. Je dobrý, že jdou se střelovat ty nepřátelské střely, takže na tohle se to taky využilo.
že to široký než ten můj řetěz, který je hubenej. Takže to zamete víc nepřátel i těch střel. A potom jsem tam ještě sebral někdy takový jiný kříž, který zabil všechno, co je na obrazovce. Tak to je asi k bonusům. Nevím teda, když mám jinou postavu, jestli náhodou se tam potom nedají sbírat nějaký jiný bonusy, nějaký jiný zbraně, než ty sekery a takový. Protože když jsem měl za svoji postavu třeba sekeru speciální a změnil jsem se na Drákulu, on to nebyl Drákula, něco takovýho, tak on tu sekeru neměl. Takže třeba sbírá nějaký jiný věci. Ale já jsem s ním moc dlouho nehrál, protože mi nepřipadal moc dobrý. A když jsem se zase změnil zpátky na toho původního, tak jsem ten zase tu sekeru ještě měl. Takže ty postavy si ty speciální zbraně nesou vlastně sebou. No. Vybojoval jsem si dva pomocníky. Vždycky jsem zabil bosse a on se z něj stal nějaký pomocník, který šel pak se mnou, mohl jsem ho odmítnout, kdybych nechtěl. Jenže bohužel u toho prvního jsem nevěděl, že se za něj můžu změnit. Takže nevím, jaký měl útok. Ale ten druhý Drákula, ten, tam bylo dobrý, že on měl střílení, ale to bylo hrozně pomalý, že jsem zmáčk a on teprve rozhrnul kabát a potom vystřelil. Takže to bylo hrozně pomalý a hrozně neúčinný. Když si to upgrade, tak měl takový střílení do dvou směrů. A ten největší upgrade jsem asi nikdy neměl u toho. Každopádně, a ještě ta jeho postava byla hrozně velká, i když jsem viděl, že ta koliza byla možná stejná jako s tou mojí původní postavou, protože mi nepřátelská střela proletěla hlavou a nic se mi nestalo. Ale stejně to bylo takový hrozně neakční. Jo. Ne, že by ta moje hlavní postava byla akční, ale rozhodně akčnější než tohleto. A nemohl jsem si pořádně nic trefit. Tady u toho řetězu je dobrý, že člověk může vyskočit, máchnout s tím řetězem a zatímco on je chvíli natažený ve vzduchu a padám, tak to zametá ta dílka toho řetězu všechny nepřátelé, všechny ty svícny a podobně. A střely a všechno, co tam je. No, když to s tím Drákulou jsem jenom vystřelil tu střelu. Ta letí jedním směrem a nic to nezamete ve směru, kterým já padám. To jsou teda různý postavy a jejich zbraně. No a co k té hře jako takový? No. Na začátku se mi to líbilo, pak už mi dávali čím dám tím míň času. Což je škoda teda. Tady podle mě vůbec není třeba někam spěchat. A smrskla se ta hratelnost na to, že mám nějaký levely před sebou. Nedá se tam nikde sebrat životnost, takže ty levely jsou tam proto, aby mě to zdecimovalo, přizabilo. Nebo úplně zabilo. A k bossovi jsem se dostal úplně vysílený, s málo životností. A kvůli tomu chcíp. No a pak ty checkpointy, ten poslední checkpoint je taky kus před tím bossem. Takže mě to zase zavraždí. Nejhorší to bylo asi v té věži. A když ztratím všechny ty životy a připojím se, vypadá to, že je tady nekonečné připojování, tak jdu zase úplně celý ten level od začátku. Takže zase tam dojdu domlácený a zase budu opakovat ten poslední úsek, který mě taky domlátí, jak bossovi vždycky přijdu vyřízený. Takže tohle je docela otravný. A v té věži to bylo úplně nejhorší. Protože vždycky, když jsou tam nějaký propadla nebo díry dolů, kde můžu skočit, spadnout a zabije mě to, ještě když tam lítaly ty medúzové hlavy, kterým se moc nedalo vyhnout a bylo jich tam nekonečno, to je další hrozná věc. A teďka já jsem někde, kde nemůžu popojit třeba na tom otočném kole. No nemůžu popojit, můžu jenom skákat na tom kole a to zase nesmím skočit, když jsem třeba v prostředku, protože bych skočil moc daleko do díry. Zpátky taky ne, tam bych skočil taky do díry. Takže já musím čekat na tom místě, až mě to kolo otočí o kousek dál a můžu teprve si dovolit skočit. A mezi tím tam jede ta hlava, která mě zraní a odkopne někam pryč. No. Tak to se nedá nic pořádně dělat. Nemluvím o tom, že tam všude jsou nástrahy v podobě těch schodů, které vypadají jako, že na ně můžete najít, jako stoupnout ze země, že jdu a pak jsou schody dolů, které ještě vedou kousek do strany, že to vypadá jako podlaha, že na to můžu jít. Jsem se kolikrát nachytal, když jsem věděl, že už ne, ale prostě to vypadá jako podlaha, tak tam jdu. No a samozřejmě propadnu a je po mně. Pak jednou jsem tam spadnul, tam byla podlaha. Že jsem viděl tak pixel podlahy dole ve spodku obrazu.
A ze zvora jsem tam spát a zablo mě to. Jakože jsem spát pryč z obrazu. Tam takovýhle porvory se tam dějou. No a potom ty nepřátelé, hlavně ty, kteří jezdí těma takhle vlnama a hrozně blbě se trefujou, jako jsou třeba jak ty hlavy, ty medúzy, anebo netopíři a ještě berou dvě čárky. To bylo peklo v tom levelu. Mě tam taky vraždilo tak, že jsem k bossovi přišel úplně zabitej. Ale zase na druhou stranu ty bossové jsou docela fajn. Jsou docela lehký, až na tohle posledního, na kterého jsem nevěděl jak, protože ten měl hroznou setrvačnost, mě vždycky zaměřil a nějakým obloukem tam šel. A pode mnou byly díry a ještě pár plošinek, po kterých jsem mohl chodit, takže se tam nedalo moc manévrovat. Ale byly by dobrý ty bossové, kdybych, když tam umřu a připojím se, anebo znova začnu život, tak bych začínal těsně u něj s plnou životností, abych si to mohl nějak vyzkoušet, a ne, že půjdu zase jednu třetinu toho celého levelu, tam ztratím tři čtvrtě životnosti a pak přijdu k bossovi, u kterého já nevím, co mám dělat. Nebo nevím, jak se to naučit. To je hrozně otravný. No. Ještě bych o tom určitě mohl něco říct. Je super. Zase na druhou stranu, že ten, kdo to dělal, že to není jako taková odfláklá hra. Že tam opravdu někdo se snažil. A je tam, není to furt to samý dokola, že by tam sem dám koslivce, sem dám něco a tamhle, a furt to budu recyklovat, možná tam dám jiný obrázek, něčeho, a bude to furt to samý. A furt se tam snaží dát nové věci, třeba bažiny, ve kterých můžu se brodit a klesám v nich, naštěstí jsem se nikdy neutopil. Nebo různý nepřátelé, různě se chovají, vyskakujou z vody nebo z bažiny, lezou v bažině, nebo nějaký nejdou zabít, jako ta žínka, co tam chodí furt dokola. Takže furt něco nového tam je. Nebo teďka ke konci v tom levelu, jak tam byly ty polobosové, ty draci, to je taky super. Ale prostě... Ale je to jako něco novýho, že člověk čeká, že to bude, jo, jasně, takže teď zase celý level, jo, vypadá to jako něco jiného, trošku jiná grafika, ale vlastně to samý, jo, tak tady ne. Tak to je dobrý. Ale celkově... Asi teda nic moc díl podle mě, tohleto. Taky když jsem zabil toho draka, tak z něj vypadlo hromada pytlů peněz. Sice jenom stovek, ale zase je to zpestření. No. Čekal jsem, že z něj vypadne jeden nebo nic, ale ne, ono z každého toho článku vypad pytel peněz. Pak tam jdu po druhý, čekám, že vypadne pytel peněz z každého a vypadly z něj srdíčka, hromada srdíček. Z té polovina zase spadla někam úplně, kde jsem je nemohl sebrat, ale to taky je to zajímavé, no. Že to někdo musel o to napadnout, vymyslet, že to neflákal jenom, jo, jasně, jsem tam něco a hotovo. Takže dál by se mohli najít zase další věci ještě. Takže v tomhle je to dobrý, ale celkově ta hratelnost a že jsem nucen to opakovat, když umřu, spolu s tím špatným ovládáním, že vlastně kolikrát, kde mě vraždějí nepřátelé, tak já to ani nemám pořádně jak ovlivnit. Protože zase se vrátím k těm medúzám, těm hlavám. Tam se to prostě nedá. Tam musí člověk jít, občas může zkusit nějakou trefit, občas se může zkusit vyhnout, ale někdy to nejde. Takže to není moc zábavný. Kdybych aspoň tam bylo konečno. Jako ten první ten začátek, ten první level úplně jednoduchý, kdy jsem měl hromadu času a stejně mi došel, protože jsem tam všechno zkoumal, tak tam to bylo super. Sice grafika hrozná, ale to by mi nevadilo, jak jsem říkal. Ale měl jsem tam klid. Když jsem se zastavil, žádný nepřítel na mě neles nekonečně krát. No ale dostal jsem se nějak do dalšího levelu a tam už to začalo, ty zombie lezly furt, nekonečně zombie furt. Tam už jsem klid neměl. To je škoda. Já mám rád takový ty hry, kde je klid, kde můžu zastavit, nemusím to ani pauzovat, neubíhá mi čas, nikdo tam neotravuje a můžu si pomalinku všechno řešit. Navíc ten čas tady k ničemu ani není, jo. To je jenom na to, aby mě prudil. A na konci za něj dostanu body, no, tak to je platný. A ještě můžu si tam vybírat různé cesty. Je to dobrý, že je to taková příběhovka na té mapě, že se někam vydám, chci jít. Asi, teda jsem chtěl jít do toho hradu, kde je ten Drákula, šel jsem nějakým směrem, jsem si to vybral. Zajímalo by mě teda, co by se stalo, kdybych šel rovnou přes ty hory, jestli by spadl taky ten most a podobně, nebo jestli by mě to tam vrátilo, protože tam byl vlastně boss. A kdybych ho úplně obešel,
tak bych tam toho bossa vůbec nezabíjel. Možná jo. Je to zvláštní. Což byla taky věc, že já jsem musel do té věže vylíst nahoru, zabít bose. Což bylo peklo vylíst nahoru. A pak, když jsem ho zabil, tak jsem se musel tou semu cestou slíz dolů. Která je dělaná na to, aby člověk lez tam, že se ty ozubený kola točily, vlastně když jsem šel dolů, tak se točily proti mně. Takže, no a naštěstí jsem tam snad ani jednou neumřel, když jsem šel zpátky. Ale člověk si říká, konečně jsem tam došel, konečně jsem ho zabil toho bose, půjdu dál, ono ne, zase zpátky tou samou hroznou cestou. No a pěkný je, že se na té mapě něco děje, že si tam vyberu, že půjdu přes most, dojdu tam, najednou most spadne, nemůžu, musím jít jinam, musím jít zase zpátky, můžu si vybrat, jakou cestou chci, tak to je paráda. A škoda teda, že si nemůžu potom, když zjistím, že je to tam příšerný, že se nemůžu vybrat tu druhou cestu. A zase, to už ne, jak si jednu vyberu, tak musím jet tu. No a kromě toho, že takhle na té mapě si vybírám, nebo potom bossovi někdy, někdy ne, aspoň myslím, že jednou jsem si nevybíral, tak ještě si tam můžu vybrat přímo ve hře, jako jsem byl, to nebyla bažina, ne? Ne, to nebyla bažina, to bylo něco jiného. Tak buď, jak tam kapala ta kyselina ze stropu, tak jsem mohl jít horem hned, anebo počkat, až to tam vykyselíní a jít spodem. A já jsem šel horem teda, protože mi to přišlo rychlejší. A myslel jsem si, že právě dole to bude jednodušší, nebo možná tam byly lepší nějaký odměny, nebo něco, ale tam zase moc odměn tady není, že jo? Když už mám maximální upgrady, tak co tam mám za odměny? Nějakou zbraň, kterou třeba taky mám už dávno. Takže nevím. A dole mi to přišlo mnohem těžší teda, tou cestou. Že vlastně na té obrazovce se mohl jít horem nebo spodem. No. Takže i takhle se tam dá rozhodovat. No to by bylo asi všechno. Já to teda vypínám. A vylosuju hru, kterou budu hrát příště. Jenom si to tady pošteluju. Zapnu obraz. Vymažu tohleto. Schválně, až někdy budu hrát jinou Castlevanii. Jestli bude lepší, já si myslím, že jo. Rozhodně určitě. Takže, já si tady zvolím platformy. A jsem zvědavý, z čeho to budu příště pokoušet. Takže, bude to Mega Drive. Na Mega Drive máme 407 her. A z Mega Driveu vylosuju 3, hrát budu jednu. A to bude... Já jsem to nenakonfiguroval. Tohle musím zmáčknout. A teď. Tak, takže teď. Ten snes nic. Doktor Robotník Mean Bean Machine. Robotník má něco společného se Sonicem, ne? To je nějaký ten boss tam. Takže to teda, nevím, co tohle to je. Nějaká fazolová mašina. Tak, zkusíme další dva náhradníky, který se ale už teď vím, že určitě nepoužijou. Hele, mluvil jsem o Sonicovi, tady je Robotník a tady je Sonic, hned dvojka. A dal druhý náhradník a poslední je Chester Cheetah Wild Quest. Zajímavý. Takže neznám, Sonika znám, Robotníka neznám. Tak jsem zvědavý, co to bude teda s tím Robotníkem na Mega Driveu. To se dozvíme příště. A tady se můžete podívat na adresu, je to i pod videem, stačí na to kliknout, je tam seznam všech videí a další informace. No, já se můžu připravit na Robotníka. Doufám, že to bude teda něco jiného, ale Doktor Robotník, to je ze Sonika. Já teda Sonika moc neznám, já jsem ho nikdy nehrál pořádně. Navíc teď byl film a tam byl Doktor Robotník, taky boss. Záporák. Tak přece to musí mít něco společného se Sonikem. Ale může to být taky nějaká nelicencovaná hra? No uvidíme, co to bude.